Krásný večer nebo podvečer všem, kdo jste se přihlásili na webinář nebo online seminář, který je zaměřený na pedologii, půdu, zkoumání půdy. A bude to nejenom pedologie programu GLOUB nebo na GLOUBových školách, protože tady tohleto, co teď sledujete, pro vás vysíláme z GLOUBu, z Terezy vzdělávacího centra, tak i ty učitelé, které tady uslyšíte, uvidíte povídat za chvíli, budou převážně učitelé, kteří jsou zapojení v programu GLOUB, anebo učí badatelsky na svých školách. Ale seminář je otevřený, tak pokud by vám přišlo, že zmiňujeme něco, čemu nerozumíte, tak se určitě ptejte. A abychom celé to téma pedologické měli nějak zarámované, my jsme pořád přemýšleli v kanceláři, jak to napojit na Vánoce, když už teď je čas besídek, tak by to skoro chtělo nějak propojit s vánoční tematikou, ale říkali jsme si, že to nakonec necháme, že ještě vydržíme první polovina prosince a propojíme radši téma pedologie a půdy s klimatem a změnou klimatu, která je teďka taky aktuální a nebude aktuální jenom do Vánoc, ale bude tady s námi tady tohle téma zůstávat dál a dost často na to třeba taky ve školách narážíte, jak vlastně se tady do toho tématu pustit a protože se odráží právě i v té pedologii v půdě, tak jsme si sem přizvali i naší odbornici na pedologii, kterou je Monika Hradilová, kterou už tady taky vidíte. A já jí za chvilečku předám slovo, aby se představila, jenom co na ní prozradím, že kromě toho, že je naše pedagogická odbornice, tak je to taky naše bývalá kolegyně, metodička, lektorka z Terezy. Tak a teď už Monej, předávám slovo tobě a bys nás nějak uvedla do tématu. Děkuju, Wendy. A děkuji Tereze programu GLOUB za pozvání. Jsem každopádně moc ráda, že webinář pořádáte a že jste mě přizvali. Možná se představím ještě trošku těm, kteří mě neznají. Moc ráda vidím ty, se kterými jsem se potkala v GLOUBu a tak dále. Vystudovala jsem teda pedologii na Zemědělské univerzitě na katedře pedologie ochrany půd. A vlastně při studiu jsem dělala koordinátorku programu GLOUB, jsem se taky věnovala částečně půdě a pak jsem 3 roky pracovala jako pedolog v agrovýzkumu Rapotín a teď jsem 5. posledním rokem na mateřské dovolené. Co bych dneska ráda tady krátce na začátek zmínila teda, něco krátce o programu GLOUB, jenom o měření pedologických programů GLOUB a potom se malinko spolu mrkneme na to, jaká doporučení, nebo jak bychom mohli provázat vlastně tu klimatickou změnu s pedologií. Protože právě program GLOUB a pedologie v programu GLOUB se snaží s dětmi, s žáky, učitelé se snaží s dětma bádat vlastně badatelskými metodami a zjišťovat tak něco o půdě, o jejich parametrech a tak dál a přispět tak nějak k životnímu prostředí ve svém blízkém nebo dalekém okolí. Ta měření jsou učitelům určitě, který tady budou i vystupovat známá, uvidíte ta měření, uvidíte princip těch měření a my jsme se bavili o tom, že nechceme, aby už to bylo jenom měření, ale samozřejmě v programu GLOUB už nejsou to jenom měření, ale posunuli jsme se dál k těm badatelským metodám a badatelskému výzkumu, ale ještě máme pořád potřebu to posunout trošičku dál, i tu pedologii, která je často obávaná a taková nezajímavá pro děti i možná pro učitele. A právě chceme to propojit s nějakým možná i doporučením Evropské agentury pro životní prostředí, který definovali nějaký základní dopady změn klimatu na evropské půdy a jsou tam nějaká hlavní témata, která tady zmíním, na které bychom se mohli zaměřit a zarámovat takto měření do nějakého konceptu, do nějakých reálných studií, do nějakých reálných případů, se kterými s dětma můžete vytvořit třeba nějaký menší projektíčky a tak dál. Takže pojďme se posunout, využijeme určitě ta měření, která v GLOUBu jsou a jsou dobře zpracovaná, jsou tam základní parametry půdy,
Dneska budete jmenovat infiltrace půdy a tak dál, ale i ty základní parametry se dají strašně dobře uchopit, když se dají do nějakého konceptu a provážou se. Jo, takže budeme si o tom říkat víc, ale teď bych chtěla jenom říct to důležité, na co bychom se měli zaměřit v té půdě ve vztahu ke klimatu. Je to vlastně o nějakých základních klíčových funkcích půdy. Vždycky s dětma začínáte, bavili jsme se vždycky o nějakých základních funkcích půdy, kterých je několik, vy je moc dobře znáte, nebo si je můžete dohledat. Stejně tak o ekosystémových službách půdy. Tady z toho můžeme vždycky vyjít a vždycky se dostaneme k tomu, co potřebujeme. Takže říct si, že chceme zachovat tyto funkce a služby půdy. A další oblast je tam taky umožnit ukládání uhlíku z atmosféry do půdy. To vidím jako obrovské téma, které je v Tereze taky zpracované v samostatné kapitole ukládání uhlíku do půdy. A zas až tak moc učitelů, myslím, s tím nepracuje, což bych teď v této době určitě potom šáhla a zkusila to si to přizpůsobit badatelsky i do výuky. Takže když se podíváme na ty dopady změn klimatu, na ty evropské půdy, které si můžete i dohledat jako učitelé pod EEA, tak vyjmenuju asi 4 oblasti, kterých bych se pokusila nějak držet a které se dají i rozpracovat už pomocí těch materiálů, které v Globu máte, aby jsme nehledali, neobjevovali zase něco úplně nového. Tou první oblastí, kterou zjistím, řeknu, je půdní vlhkost. Je to vlastně zadržet vodu v půdě. Je to obrovitánská oblast, pod kterou se schová spousta měření z Globu. Pokud si vybavíte, je tam měření infiltrace do půdy, což dneska někdo z vás i bude popisovat v prezentaci. Schová se tam měření infiltrace v půdě, retenční schopnost půdy, objemová vlhkost půdy, a schovají se pod to základní půdní parametry, jako je půdní druh, hloubka půdního profilu, zrnitost půdy a tak dál. Mohli bychom si pak spolu udělat klidně takové skupinky, co všechno z těch měření se vleze pod tu kategorii a jakým tím tou změnou, jakou půdní oblastí to můžeme ve vztahu k tomu změně klimatu vlastně zastřešit. Tak, aby to bylo ucelené, aby to dávalo dětem smysl, aby věděli, proč to dělají. Aby to měření bylo vlastně jenom takovým prostředkem, jak zjistit něco konkrétního, co v čem aktuálně žijí. Takže to je půdní vlhkost, protože samozřejmě se stoupající teplotou, se změnami distribuce srážek, se ta půdní vlhkost mění, klesá, a dochází k větším potřebě zavlažování, ovlivňuje to výnosy, to můžou děti zjistit na vlastním políčku vedle školy, jo, takže ta produkce potravin klesá a tak dál. To jsou všechno věci, které si ty děti můžou osahat i vedle školy nebo na vlastní zahradě. Takže to je půdní vlhkost. Samozřejmě dochází ke změnám teplot. Ta zemědělská oblast je obrovským tématem, kdy vy můžete sledovat nějaké plodiny i v rámci třídy nebo v rámci políčka. Může docházet třeba k dřívějším jarům, což může mít vliv třeba na opylovače. Můžete to spojit se sledováním biodiverzity na té vaší zahradě. A zase je to navázané na produkci nějakých potravin, v případě třeba medu. Takže to je první velká oblast, na kterou bych se zkusila zaměřit. To je půdní vlhkost a můžeme se pak bavit o těch měřeních, která vy využijete právě tady pro tu oblast. Další druhou velkou oblastí, vlastně se změnou intenzit strážek, s tím, jak budou přicházet bouřky, bude se prohlubovat víc sucho, i v dalších desetiletích budou přicházet velké bouřky a s tím samozřejmě bude docházet nebo prohlubovat se, umocňovat se problém eroze. Takže vodní eroze, to je druhá oblast, kterou vidím, na kterou bychom se mohli ve školách zaměřit. Vy samozřejmě s dětma máte i různé pokusy nádobové, kdy prolíváte různé sklenice s různou vegetací, s různým pokryvem vodou a simulujete tak odtok vody, množství vody, barvu vody, zakalenost a tak dál. Je ještě dalších asi spousta možností, jak se věnovat té erozi, ale je to druhá oblast, na kterou bych se doporučovala zaměřit a která je právě ve spojením s klimatu. Často se ptáte, vlastně, co v té půdě můžeme sledovat, tak aby jsme to navázali na to klima.
A tohle s tím opravdu úzce souvisí se srážkama, s tím, jak je voda schopna pojmout tu vodu a zadržet ji. To samozřejmě souvisí s tou erozí. Další oblastí, která mně přijde důležitá, je v podstatě budování zelených prostor. Vím, že některé učitelé se tím už zabývají, někteří sledují třeba nebo jenom porovnávají vegetační pokryv, pokrytý, nepokrytý les, louku, pole a tak dál. Tohle je takový další krok, kdybychom mohli být iniciativnější a třeba se školou najít si místo, kde vidíte i nějak jako degradovanou půdu, nebo ne i degradovanou, ale třeba jako ležící ladem a snažit se jí ozelenit. Dát jí nějaký větší smysl, a to jenom nejen ve vztahu k lidem, ale také ve vztahu právě k tomu, aby zadržovala více vody, aby se tam ta voda dokázala infiltrovat a zdržela se tam, a ve vztahu k tomu, že tím zvýšíme biologickou diverzitu. A samozřejmě těch funkcí zpomalíme i to sucho, nejak, zkusíme ho zabránit, odvedeme vodu někam. Je to velké téma, i ho doporučuje ta Evropská agentura pro životní prostředí, budování těch zelených ostrovů, v podstatě zelených pásů. Myslím, že se to dá ve zmenšeném udělat i v rámci školy. Všímat si míst, které nejsou nějak využitá a ve vztahu i k půdě. A tu půdu v podstatě oživit. Dát jí zase nový smysl, tak aby byla funkční. Zase vzpomeňme si na ten začátek, vyjmenujme si s dětma ty základní funkce půdy, a když zjistíme, že některou tu funkci ta půda neplní, tak zkusme se najít způsob, jak ji napravit. Jak napravit nějakou tu ekosystémovou službu, kterou ta půda zrovna aktuálně neplní. A čtvrté velké téma, teda, které já vidím, na které bychom se mohli soustředit, je ukládání uhlíku z atmosféry do půdy. A to je obrovská oblast, která je v globu zpracovaná. Ve speciální kapitole není přímo v podpedologii, ale je ve speciální kategorii, možná Wendy mi pak doplní, uhlík, ukládání uhlíku nebo tak nějak. A tam najdete už konkrétní aktivity, které můžete využít dětma ve škole. A vidím tady i obrovský prostor pro nějaké nové měření, nové aktivity, kde se i zaměříte na půdní organismy, půdní mikroorganismy, na rozkladné funkce, kde žijí, jak rozkládají organickou hmotu, co ta organická hmota vlastně je, proč je důležitá, jo, proč je důležitá z pohledu živin, a hlavně je to teda z pohledu toho ukládání uhlíku z atmosféry do půdy, protože půda je druhým největším úložištěm uhlíku, což si málo kdo se nevěnuje, třeba i půdě, uvědomuje, což je velká oblast, na kterou bych určitě ráda poukázala. Takže to jsou čtyři oblasti, zopakuju, asi půdní vlhkost, eroze, jako vodní eroze, jako jeden z těch největších problémů, se kterými se potýkáme i v České republice, budování nebo kultivace zelených prostor, a čtvrtý, ukládání uhlíku do půdy. To jsou takové čtyři oblasti, které si umím představit, že bychom mohli i nějak více rozpracovat a zasadit je do toho konceptu, využít ta měření, která máte, a opravdu i s dětma využít i základní půdní měření, jako je půdní struktura, textura, půdní druh, protože oni je často změří a neví, co s tím. Ale když jim řekneme, že opravdu třeba půdní druh, půdní struktura, textura mají vliv, jsou to tři faktory, které mají vliv třeba na retenční vodní kapacitu, což je vlastně schopnost půdy zadržet vodu vlastními silami. A řekneme jim, že když tyhle tři parametry vlastně změří, zjistí, tak můžou zjistit, jaká je ta retenční vodní kapacita. A to vlastně jim řekne i o té půdě ve vztahu ke klimatu, jestli teda ano, tahle půda dokáže nám zadržet vodu, nebo dokáže ji rychle infiltrovat, zadržet. Jo, když nám tam přijde ta bouřka a předpokládáme, že oni budou přicházet, tak co s tou půdou vlastně můžeme udělat. A pak teda další krok je samozřejmě s nima hledat ta opatření. To mám pocit, že ještě taky bychom potřebovali dotáhnout
hledat, co se s tím dá dělat. Když už to naměříme, když už chápou ten koncept, proč to měříme, tak opravdu dohledat to. Myslím, že ta spolupráce s Terezou učitelů je výborná a my jako pedologové myslím, že jsme schopní na to i nějak zareagovat, kdybyste neměli ten background takový, ten, že opravdu třeba nevíte, jak to zdůvodnit, tak určitě já jsem tady od toho, že bych vám i s tím dokázala pomoct a zodpovědět nějaké dotazy. To je k takovým těm hlavním, těch samozřejmě těch vlivů na tu půdu a na zemědělství bych mohla jmenovat opravdu jako mnoho, mnoho. Tohle jsou takové základní čtyři oblasti, na které se dají navázat ta měření, která máte v globu a které vidím jako opravdu jako silné a důležité se s nima zabývat. Co se týká biologické rozmanitosti a tak dál, určitě taky těch témat je několik. Pokud přijdete s nějakým jiným tématem, určitě je to vítané. Já jsem určitě ochotná komentovat. Chtěla bych ještě tady zmínit projekt, který se snažím nějak realizovat, i když na té mateřské to jde poměrně pomalu. To je Fansoil, tomu se budem věnovat ještě, kdo vydrží úplně nakonec. Je to takový projekt, taková výuková laboratoř o půdě, tomu říkám. A je to platforma, která se snaží poskytnout nějaké informace nejenom učitelům, ale snažím se tam právě pomocí videí, obrázků nebo komentářů vysvětlovat nějaké pedologické jevy nebo snažím se udělat tu půdu takovou trošku i hravou. Do budoucna to chci ještě víc trošku rozšířit, ale o tom asi až nakonec, koho by to zajímalo. Tak možná jsem vyčerpala čas. Určitě jsem tady pro nějaké komentáře a budu držet palce a jsem moc ráda, že se půdě věnujete, protože vím, že je to často těžké téma a i pro vás učitele je to obtížné děti přesvědčit, aby je to vůbec zajímalo, takže držím vám moc palce a děkuji, že se tomu věnujete, jsem za to opravdu moc ráda. Tak předávám slovo Wendy nebo komukoliv, kdo bude pokračovat dál. Děkuju, Mary, za úvod, za takové uvedení do tématu pedologie a zazněly tady při tom materiály globí, tak já ještě než přistoupíme k té první prezentaci badatelské a založené na globích měřeních, tak ještě bych vám ukázala webové stránky programu globecheck.cz, kde když si kliknete na lištu Nabízíme školám a na záložku materiály, tak pokud byste chtěli prozkoumat, co se v těch jednotlivých globích oblastech měří, tak tady jsou k tomu dostupné metodiky a pracovní listy, ta zmiňovaná pedologie a koloběh uhlíku, o kterém Monika mluvila, tak je hned pod tím. Většinou to zabudovávání uhlíku tady, jestli se nepletu, řešíme spíš do biomasy. Mám taky pocit, že na půdu to tam úplně zaměřené není, ale je to určitě typ, co ještě bychom mohli dál nějak zkoumat a rozvíjet jako téma. Ale určitě, pokud by vás zajímal uhlík a nějak, jak se dá třeba spočítat, kolik uhlíku máte v lese, který máte za školou nebo na školní zahradě, tak tam k tomu taky najdete typy. Jinak metodika pracovní listy z pedologie je tady. A potom ještě tady byla zmíněna taková, podle mě docela příjemná brožurka, je taková tenouka, můžu tady s ní i takhle zamávat v tištěné podobě. Dá se stáhnout, není to už úplně super nová publikace, je to z roku 2019, ale je to od Evropské agentury pro životní prostředí vydané a je to právě zaměřená publikace na krajinu a půdu v Evropě a na její využití a stav a co se s tím dá dělat, tak pokud by to pro vás byl zajímavý zdroj informací, tak skopíruju a dám do chatu, můžete si to rozkliknout a případně, až budeme posílat po webináři materiály, tak to k tomu můžeme taky přidat. A já už teďka bych ráda předala slovo Věře Keselicové, což je paní učitelka ze základní školy kapitána Jaroše Třebíči
A tady v tom úvodním povídání od Moniky nám zaznělo jako jedno z témat třeba důležité a zajímavé teplota půdy. A právě Věra Kyselicová vám představí projekt Základní školy Třebíč, který se věnoval tomu měření a porovnávání teploty půdy. Tak Věrko, předávám slovo. A neslyšíme tě, potřebovali bychom tě odtlumit. Tak, to bude. Omlouvám se. Hezký večer všem a děkuji Wendy za předání slova. Já si tady sdílím prezentaci, kterou mám připravenou. Takže chvilinku vydržte. Tak ještě ne. Dodávám, že odkaz na publikaci už máte v chatu a ještě tam teda přikopíruju i to místo, kde najdete ty nový materiály, pokud by vás zajímaly a chtěli byste se do nich podívat. Tak, teď byste měli vidět prezentaci, je to tak? Teď už ji vidíme. Tak to je úvodní slide. Ten náš projekt, který my jsme vlastně, nebo který dělali žáci z naší školy vlastně za pomoci učitelů, ten už je teda 10 let starý. My jsme ho začali v roce 2011 a pokračovali jsme vlastně na jaře roku 2012 a pak ho děvčata prezentovala na Glouku jim s Litomyšli. No a ten projekt měl název, co nám řeklo měření teploty půdy v 5 a 10 cm ve městě a na kraji města. Já jsem si dovolila použít tu prezentaci, kterou děvčata teda měly na Globe Games. A teď tady nevidím, že mi to nejde posouvat. Takže já se zeptám. Jsou tam šipečky. A vidíte druhý slide, jo? Nemůžu se zeptat, vidíte druhý slide? Vidíme pořád první a teď už to přeskočilo. Ono to bude mít malinko zpoždění, ale teď už vidíme stanoviště měření. Ten projekt tenkrát začal tím, že vlastně jako každý rok jsme vymýšleli, co by žáci, čím by se měli zabývat v tom daném školním roce, aby měli smysluplný projekt a mohli ho odprezentovat na Cloud Games. Potom nejde dalšího, takže jsme jim navrhli různé možnosti a oni teda je zaujalo měření teploty půdy. No a po vlastně dohodě, co a jak a vysvětlení barkalského způsobu postupu, tak jsme se, nebo žáci vymysleli, že si stanoví, nebo že budou mít dvě stanoviště. Ta fotka, co je nahoře, to je stanoviště na okraji města a ta fotka, co vidíte dole, to je stanoviště na naší zahradě. Ty místa byla vzdálená asi 300 metrů, takže to nebylo daleko. No a že tam budou teda měřit teplotu půdy a teplotu vzduchu a si zapisovat, jaké je počasí, a budou zkoumat závislost tady mezi těmito veličinami. Hlavně jak teplota půdy, teda teplota vzduchu, ovlivňuje teplotu půdy. Tak a další slide, na dalším slajdu byste měli vidět, jak teda děvčata měřila. Na okraji města, kam chodili, tak tam nosili přenosný teploměr na měření teploty půdy a teploměr na teplotu vzduchu. Vidíme, Wendy? Ano. Ano, protože mě nejslyšet. To drží děvčata v ruce a drží a měří. A tady ty slajdy, ty další slajdy by vám tam měly naskočit. Na školním pozemku my vlastně máme meteorologickou stanici, takže jsme využili toho, že máme zaudobená čidla na měření půdy v 5, 10, 20 cm, půl metru a metru.
a ty vlastně automaticky se zaznamenávají. Takže tam nám teda pomáhala automatická čidla. No a měřili děti teda na podzim v roce 2011, ano, a na jaře v roce 2010. No a měřili teda teplotu vzduchu, pak měřili teplotu půdy v 5 cm a v 10 cm na okraji města. No a hledali naměřené teploty půdy těmi automatickými čidly. Takhle to uspořádali do tabulky. Tady mají druhou tabulku z jara v roce 2011. V tom posledním sloupečku je i zaznamenáno, jaké bylo počasí. Jestli bylo jasno, nebo byly mrazíky, nebo foukalo, nebo pršelo. Tak a protože ten projekt byl bartelský, tak si hned na začátku projektu stanovili, nebo řekli si otázku, výzkumnou otázku, a na základě té otázky si stanovili tři hypotézy. První hypotéza byla, teplota půdy v 10 cm je menší než teplota půdy v 5 cm. Druhá hypotéza, teplota půdy v 10 cm na okraji města je menší než teplota půdy v 5-10 cm v zástavbě. A třetí hypotéza, změna teploty vzduchu způsobí změnu teploty půdy v 5 a v 10 cm. Takže stanovali se celkem náročný úkol tohle to vyzkoumat a proto teda měřili a proto potom zpracovávali naměřená data a vytvořili jednak ty tabulky, které jste viděli, a potom z těch tabulek grafy. Tak a tady máme potom závěry k té první hypotéze, nebo grafy k té první hypotéze. Tady grafy z podzimu, kde vlastně ta první hypotéza se potvrdila pouze asi v třetině měření na začátku toho podzimního období. Asi v třetině měření byly ty teploty stejné a potom asi o půlky listopadu se hypotéza nepotvrdila. Že byly rozdíly mezi teplotami v těch 10 cm větší a tady se hypotéza potvrdila v téměř ve všech měřeních. Na dalším slajdu vidíte vlastně všechny ty čtyři grafy dohromady. A já k tomu, já bych se možná ještě mohla vrátit k tomu, takže kdybych bral hypotézu jako celek, tak se nepotvrdila. Když beru hypotézu s ohledem k těm jednotlivým měřením, tak jak už jsem řekla, tak zhruba v jedné třetině všech měření se nepotvrdila a ve dvou třetinách měření se potvrdila. Druhá hypotéza, teplota půdy v 5-10 cm na okraji města je menší než teplota půdy v 5-10 cm v zástavbě. Tady vidíte fotku, kde děvčata ukazují vlastně ten půdní teploměr, což je vlastně taková vlastně sonda, taková tyčinka kovová, která je napojena tady na tu bílou krabičku a to se zapíchne do země. A vlastně na tom displeji se vám po určité době vlastně objeví teplota půdy a dá se měřit buď to v 5 nebo v 10 cm. Podle toho, jak chcete. No, zase si to geografii, kde vlastně ta hypotéza na podzim se ve většině případů potvrdila. Kdežto na jaře se nepotvrdila téměř vůbec. A oni pak vlastně hledali vysvětlení. No a vlastně na jaře zjistili to, že na jaře se situace nebo ta hypotéza nepotvrdila. Snažili se to vysvětlit nebo hledat vysvětlení, no a zjistili, že teda na okraji města slunce
jako svítí od západu, zatímco vlastně na to místo měření v polním pozemku nebo v té zástavbě je to místo stíněno panelovými domy. A proto se jim hypotéza nepotvrdila na jaře. Tak tady zase na dalším slajdu jsou všechny ty čtyři grafy dohromady. A třetí hypotéza, změna teploty vzduchu způsobí změnu teploty půdy v 5 a 10 cm. Tady na obrázku vidíte konkrétněji nebo lépe ty měřidla, která používali mimo město. Takže vpravo je ten teploměr pro měření půdy a vlevo je teploměr pro měření vzduchu a toto sebou nosili. No a tady jsou zase grafy z podzimu a grafy z jara. A nakonec teda zhrnutí výsledků. Jak už jsem říkala v průběhu, tak první hypotéza, že teplota půdy v 10 cm je menší než teplota půdy v 5 cm, se nepotvrdila asi v 1/3 měření. Druhá hypotéza se potvrdila na podzim, nepotvrdila se na jaře. A třetí hypotéza se nepotvrdila, ale děvčata zjistila, když vlastně zkoumala vliv teploty půdy na teplotu vzduchu na teplotu půdy, že nejenom teplota vzduchu ovlivňuje teplotu půdy, ale působí tam jiné faktory, například vítr, srážky, anebo také to místo, kde je ta teplota měřená. No a samozřejmě na výsledku vlastně měření děvčata pak napadala další otázky, které by potom mohly zkoumat. Akorát děvčata už byla potom, to byla myslím 8. nebo 9. třída, tak už tady v tom zkoumání nepokračovali dál. Pokračovali v tom jiní, ale zase v dalším projektu. Takže to je za mě všechno. A jestli máte nějaké, se tam následovat, jestli dotazy. Tak já, Věrko, moc děkuji za představení vašeho projektu. Mě to trošku chvílemi přeskakovalo, nevím, jestli jste slyšeli ostatní dobře a všechno. Myslím si, že můžeme dát jeden nějaký rychlý dotaz, pokud vás někoho napadá nějaká otázka. Tak se prosím, buď to ptejte nebo hlaste. Jestli můžu. Monika, Věrko, mě úplně k tomu napadá, že ty výsledky, které máte, že by se daly rozšířit, tím, jak jsi říkala, že holky napadaly další otázky a tak ta teplota půdy určitě, co ji ovlivní, je půdní druh a nebo taky obsah vody v půdě. To jsou další dva parametry, které byste mohli přibrat určitě. Jsou to celkem jednoduše stanovitelné parametry a mají na tu teplotu obrovský vliv a to samozřejmě ještě v závislosti na těch hloubkách. Klidně 50 cm možná můžete ji změřit ještě možná hlouběji v té půdě, kde by měla být ještě víc konstantní a ten půdní druh by se nemusel zase lišit. Jo, takže bych tam přidala ty další dva faktory, půdní druh a obsah vody v té půdě. A tam myslím, že už by to byl takový ještě ucelenější projekt a samozřejmě ta teplota půdy, co ovlivňuje, je život v té půdě. Živočich a rozkladné procesy. Takže jestli znáš takový ten Litterbeck experiment, kdy do pytlíku se dají různé listy nebo různý organický materiál, který se v té půdě rozkládá a můžeš sledovat dobu tím, že ty pytlíky za čas vyjmeš, převážíš a dobu vlastně toho rozkladu. A to jsou přesně vlivy, které na ten rozklad taky působí, takže mi napadá tady to rozšíření.
To je perfektní, Moniko, děkuji za nápady a návrhy. To určitě zkusíme zrealizovat. Je pravda, že my se pedologií teď zabýváme jakoby okrajově, jo? Že třeba se zabýváme těma jednotlivýma měřeníma, protože, jak už jste říkali v úvodu, že jo, těch možností, na čem pracovat, je velké množství a toho prostoru nemáme až tolik. Jo, takže seznamujeme děti se základníma věcma, co se týká pedologie, ale už nepracujeme na projektech, ale to je dobrý nápad. Děkuji za to. Nemáš za co. Tak já děkuji za představení i doplnění. A Věrko, poprosím tě, abys už ukončila, když tak, sdílení prezentace, protože teď už bych ráda předala slovo další Monice, která tady dneska bude prezentovat, a to je Monika Chrobáková. A to je paní učitelka, která dlouhá léta učí badatelskou metodou, ale nejenom badatelsky, protože dneska nám tady představí jednu svoji lekci, která je postavená právě na tom principu badatelsky orientovaného vyučování, a druhou lekci, která je spíš konstruktivisticky postavená. A já ji představím jenom jakožto paní učitelku ze základní školy z Bašky, a pokud nám k sobě bude chtít říct víc, tak už to nechám na ní. A Moni, potom prostor je tvůj a jsme zvědaví na lekce o půdě. Děkuji, tak přeji všem hezký dobrý večer. Jmenuji se Monika Chrobáková a ráda bych představila dvě lekce na téma půda. Trošičku se mi sekal internet, tak nevím, jestli jsem dobře slyšitelná, když tak mi Vendulko naznač. A teď slyšíme dobře. Budu snažit to nějak ještě třeba vyřešit. Téma půda učíme zejména v 9. třídě v předmětu environmentální výchova, který máme dobrovolný nebo volitelný předmět, případně v přírodopisu, opět v 9. třídě. A je to velmi, velmi důležité téma, s kterým se děti bohužel seznamují velmi okrajově. Ta badatelská lekce na téma ohrožená půda má ten klasický badatelský cyklus, který asi většina z vás zná. A druhá lekce, která zatím ještě není zveřejněná, ale je součástí metodické příručky Národního kabinetu přírodních věd, který se bude vydávat v lednu, se jmenuje Jak se mění využití v krajiny v našem okolí na základě vlastně sledování půdy s pomocí map. Tam je klasická konstruktivistická lekce v trojfázovém modelu. Obě lekce jsou podobné v tom, že mají oborové cíle. Ty oborové cíle se zaměřují na faktory, které ovlivňují kvalitu a degradaci půdy. No a potom cíle také čtenářské. Je to právě proto, že se pracuje často s nelineárními texty, jako jsou právě mapy, a propojují se s texty lineárními, tedy souvislými s klasickými texty. Ta první lekce je i na globím webu. Já bych vám ji nazdílela, abyste se mohli se mnou podívat, a dám i odkaz následně do chatu. Vidíte, že ta lekce Ohrožená půda má navíc ještě badatelský cíl, kdy se žáci kladou otázky, formulují hypotézu a snaží se na ní odpovědět s pomocí informací v textu. Tentokrát v textu, pracují s textovými údaji a propojují ty pasáže jednotlivé. Do lekce se vstupuje přes motivační citáty, které jsou od Winstona Churchilla, a líbí ho, můžete je vidět vlastně potom v přílohách. A cílem toho je, aby děti vůbec odvodili téma, protože když jdou do lekce, nevědí, že máme téma půda. V rámci toho ještě dostanou doplňující informace o půdě k České republice, jak to tady probíhá. Například, že za poslední rok bylo v České republice zhruba 19 hektarů zemědělské půdy denně, tedy asi jako 5 Václaváků nebo 25 fotbalových hřišť. To
u nich udělá velké wow a směřují víc po tomto přemýšlení směrem k České republice, jak to, že vlastně dochází k takovému úbytku. A pojmenováváme společně cíl, který si budeme vlastně pro dnešní nebo pro tu danou hodinu vydefinovávat a prozkoumávat, že se v dnešní době dochází k velké degradaci půdy a naším úkolem bude se seznámit s hlavními činiteli tohoto procesu a zvážit ty důsledky. Takhle to řekneme pro děti, aby rozuměli tomu, co budou dělat. Už jenom ty citáty a ty zajímavé statistické údaje v dětech vyvolávají otázky a začínají přemýšlet o těch otázkách a začínají i o nich mluvit, kdy je nechám ve dvojici, aby se zkoušeli mezi sebou pobavit o tom, co je k tématu napadá. No a na základě pak toho snusu všech možných otázek vybíráme otázku výzkumnou. Ta výzkumná otázka nejčastěji je, co ovlivňuje zhoršené vlastnosti půdy, kde v České republice jsou nejčastěji místa s ohroženou půdou a podobně. Ukážu i nějaké žákovské výstupy. No a na tu otázku výzkumnou vytváří hypotézu a opět si pomáhají se sousedem, protože je to poměrně náročná věc. Získají se nějaké jejich domněnky, nějaké jejich, dalo by se říct, odpovědi a jdou už do tématu prozkoumávat ho podrobně. Nejdříve se jich ale zeptám, kde by mohli ty informace získat, v jakých zdrojích, takže už děti vědí, že jsou nějaké odborné zdroje, vyznají vítejte na zemi, protože u nás se poměrně ekologií dost zabýváme. A další zdroje, kde říkají, co si myslí, že by bylo možné prozkoumávat. No a pak už vlastně v textu probíhá to jejich zkoumání. A to s dovolením na ten text posunu, aby jsme viděli, to jsou ještě jednou ty obrázky, podle kterých jdou do skupin. Vidíme tady témata, která jsou jako zábory, kontaminace, eroze a zhutnění. A těmi se pak vlastně jakoby experti v expertních skupinách zabývají. No a zde už jsou vidět ty texty, které jsou propojené s grafem a s nějakou mapou. Takže opravdu čtenářská dovednost propojovat ty informace je zde velmi bohatě procvičována. Takhle vypadají ty texty, vždycky je nadpis a daný expert prozkoumává tu jeho část. Je to vždycky jenom půlka stránku textu, půlka je mapka, případně graf, takže není to nikterak náročné a pro deváťáky je to rozhodně splnitelné, aby to zvládli. Pravda je, že je to na dvě vyučovací hodiny, protože když nastudují ten text, tak jdou zase zpátky ke své skupince a informace zaznamenávají. K tomu jsou tady tyto tabulky nebo pracovní list, který je provádí tou vyučovací hodinou tak, aby se někde po cestě neztratili. Samozřejmě mají tady i mapu, která jim pomáhá odpovídat třeba na ty otázky, které byly jako výzkumné, kde v České republice je ta situace nejhorší. No a už potom dáváme nějaké souvislosti, jestli je to nějak propojené, ty jednotlivé faktory, jakým způsobem, či přemýšlení o půdě přímo jako takové. Já dám odkaz na tady tuto lekci do chatu, abyste si ji případně mohli ještě prohlédnout sami. A pardon, z dětských výstupů bych třeba ukázala, jak děti vlastně pracovali v těch jednotlivých badatelských krocích, kdy vytvářejí otázku. Sára byla slabunka, moc těch otázek nevymyslela, i když byly dvě. Nicméně u hypotézy už vymyslela toho vlivu na tu půdu poměrně více informací a pak na závěr, jak se mohou jednotlivé jevy ovlivňovat, vymyslela takovéto schéma.
Tady mám Matěje, poměrně žák bystrý. Tak vidíte, co napsal. Tady možná vidíte dvojí písmo u hypotézy. Je to dáno tím, že když žáci vymýšlí hypotézu na začátku, tak jim říkám, ať to píší jednou tuškou, když doplňují potom zkoumání a sledování a čtení nebo experimentování, dopisují třeba jinou barvou tušky nebo i doplňují jiným písmem. A zase nějaké schématičko. Takže děti, tady se mi to velice líbilo, to schéma, které dělalo jakési propojení mezi jednotlivými faktory, jednotlivými vlivy. A tady ještě Tomáš, ten očividně pracoval s tím předchozím človíčkem. Tak to by byla jedna lekce, která má zdroj Geoportál Vítejte na Zemi. Cenia. Je to spíš taková lekce teoretická, ale myslím si, že je dobře připraví na to, aby ty děti si uvědomovaly, co všecko způsobuje to, jak vlastně je půda velmi důležitá, co všecko ovlivňuje tu půdu z hlediska její degradace. A druhou lekci, kterou bych vám ráda představila, tak tu jsme vytvořili společně se zeměpisáři, protože si myslíme, že by se nemělo izolovaně učit v přírodopisu pouze o přírodě, o půdě, ale ideálně mezipředmětově. A tato lekce bude k nahlédnutí v metodické příručce, jak už jsem jednou řekla, a já ji hnedka spustím. Je to tady. Pak určitě ráda dám prostor na případné otázky. S podtextem, jak se mění využití krajiny v našem okolí. Tady tato lekce je mezipředmětově podaná zeměpis a přírodopis. A mám ještě odezvu od dalších učitelů, který pak zkoušeli, že tato lekce je i z oblasti místně zakotveného učení, tedy je vždycky vázená k nějaké té dané oblasti. Lekce je dělána tak, aby byla vždycky na základě příběhu ze života ten úvod, protože těch lekcí máme tři ještě na téma jídlo a energie. Tak zkrátka dobře, tadlensta na téma půda, chlapec jede do školy a dívá se na krajinu kolem sebe. Z toho se vyvodí téma a přicházíme do úvodní aktivity, kdy děti tady pracují i s počítači. Je tady hojně digitální gramotnost využívaná, která je čím dál víc akcentovaná i v přírodních vědách. A vlastně na mapy.cz si najdou svoji obec a z leteckého pohledu sledují krajinu na měřítku 400 metrovém či 600 metrovém a popisují krajinu tak, jak ji vidí z té mapy. Následně potom se sledují změny v té krajině. A to v rozdílu 50. let, rok 2003 a 2020. Pro ty 50. léta je tady tento geoportál, který doporučuji, kde si můžete najít každý to svoje místečko, jak to vlastně tam bylo kdysi dávno. A pak na mapy.cz lze najít 2003 a 2020. No a sledovat, jak z těch leteckých pohledů dochází k proměně krajiny. A dětem, aby se nestratili, tak jim dávám pokyny. Podívejte se na kritéria zastavěná plocha, zemědělská půda, lesy a voda. A jak tam vlastně vidíte proměnu právě v těch jednotlivých obdobích. Verze je možná s pastelkama, s předtištěním u učitele, tady vidíte varianta 1, anebo varianta 2, kdy se dává print screen, potom se to vloží do nástrojů kreslení nebo do Wordu a zabarvují se právě ty zmíněné čtyři plochy a sleduje se, jak se to právě od těch 50. let do dnešní doby všechno proměnilo. A musím říct, že děti ta lekce tak zaujala, že sledovali
i v Janovicích, já teda Vendulko ještě učím v Janovicích a učili jsme to janovické děti, jak došlo k výrazné proměně krajiny. Tady v metodickém materiálu máme Litomyšl a opravdu uznali, že ta krajina se velmi, velmi silně mění. Takže poté, co si print screenuli nebo pastelkami, to jsem já nedělala, můžou zakreslit právě ty jednotlivé plochy, tak je vyhodnocují. A vyhodnocují je právě tím, že vytváří příběh krajiny obce. No a to jejich možné zaznamenávání informací je buď písemně, výtvarně nebo digitálně. Děti si zvolili převážně digitální formu, a tu bych velmi doporučila. Zase děti jsou velmi kreativní, může se to přenést i do výtvarky, do pracovek. A tady tato dovednost zase pomůže lépe porozumět, propojit a pochopit ty všechny informace, které vlastně se o ní dozví. No a pak výstupem máme takovéhle vlastně postry, které nám visí ve škole a můžou se i ostatní dívat na to, jak se krajina vlastně proměnila. Můžou vidět právě třeba to srovnání, které je na těch jednotlivých print screenech obrázcích, ale i ten příběh, ten komiks, který ty děti jsou schopny vytvořit během necelé vyučovací hodiny. Kdybyste chtěli odkaz na tu možnost vytváření těch komiksů, tak vám pošlu, jmenuje se Storyboard Creator a tam přesto děti vytvářely od 5 přes 7 políčkové komiksy a příběhy a velmi to bylo pro ně zajímavé, kreativní, nechtěli mi vůbec od toho odejít. A tím, jak tam potom propojovali ty print screeny a ta zjištění, která zjistili do toho příběhu, tak mám pocit, že najednou to získalo úplně jiný ráz a vím, že i o tom informovali doma rodiče a dívali se společně na to, jak se to kolem jejich území domova celé proměňuje. Tak to je spíš takový letecký pohled na dvě vyučovací hodiny, které jsou pravda každá 90-minutová, ale mám ten luxus, že můžu učit v blocích 90-minutových, takže se to krásně dalo stihnout a mám z těch lekcí opravdu velmi dobrý pocit. Ta druhá je čerstvější, takže tu mám víc v hlavě. Ta první lekce, přiznám se, tu jsem letos ještě nedělala a loni byl online, tak také nešla uskutečnit, nedávala bych ji do onlineové podoby. Tak ta má takový trošku 2 roky starý nádech, kdy ještě nebyla 2 roky ověřovaná. Tak děkuji, to je za mě vše. Jestli jsou nějaké otázky, ráda zodpovím. Bylo to takové letecké. Moni, děkuji moc za představení a i za ty tipy zase na další nástroje, jako třeba storyboard, nejenom, že tady teď zazněly lekce k půdě a já jsem tam přidávala ještě i, kde si případně opatřit ty letecké snímky z těch 50. let Českou republiku, pokud neznáte, protože ty aktuální najdeme na mapách.cz, ale pro ty staré musíte případně na ten geoportál. Tak máte taky v chatu. A protože Monika se nám bude muset v průběhu odpojit, tak na dotazy v závěru nebude možnost. Tak pokud se chcete někdo na něco zeptat z toho, co tady zaznělo, tak příležitost je teď. Stačí se, buď to kliknout nám ručičku, anebo si jenom odtlumit mikrofon. Padá to, že otázky asi nemáme. Pokud by se vám přeci jenom nějaká objevila ještě v průběhu, tak jsem chtěla říct, že můžete napsat do chatu a už tam teď právě vidím, že nám tam jedna
jedna přiskočila. Je možné, že aplikace Vítejte na Zemi už nefunguje. Přiznám se, že jsem se teď aktuálně do toho neskoušela proklikat a ta právě souvisí s tou starší lekcí Monešo, jestli si to dobře pamatuju, ano, ta byla u té ohrožené. Je s lekcí, která je na Globeam webu, takže tam je všecko k té lekci dopsáno, doplněno. Muselo by se to upravit a ta druhá lekce zatím nejde ještě nikde, ale od ledna bude možné ze zdrojů Národního kabinetu ji stáhnout a případně ověřit či komentovat. Takže je možné, že do Vítejte na Zemi se nedá možná už proklikat, ale právě ty zdroje, nebo zdroje ty původní, ze kterých jsme to brali, tak pravděpodobně tady asi nebudou úplně dosažitelné, ale ty informace, které jsou k provedení té lekce potřeba, tak vlastně najdete v těch přílohách, přímo na tom Globeam webu, právě to, jak tady teď Monika projížděla tu celou lekci, tak ty texty, se kterými se pracuje, tak ty tam jsou dostupné. Tak. Mm-hmm. Když by nebyla ten původní zdroj, tak informace tam máme z toho, co byly vytažené. Tak. Tak já vám přeju hodně energie a jsem ráda, že téma půda zajímá tolik lidí a tolik lidí se dnes přihlásilo na webinář. Je to moc, moc dobře. Tak přeju hezký zbytek večera. Děkujeme za představení. A tady v těch lekcích nebo v té první, kde se zmiňovalo ohrožení půdy, ale i v té druhé, kde se nějak mění krajina v čase, tak se vlastně bylo zmiňované nějaké využití toho území a s tím využitím, respektive s tím, co se v okolí města obce pěstuje, tak souvisí další projekt, který máme pro vás připravený a ten je opět z Třebíče, takže to je druhý vstup Věry Keselicové a další projekt tedy žáků základní školy Kapitána Jaroše. Tak Věrko, poprosím tě zase o nasdílení nějakého materiálu. Děkuji Verdy za předání slova. Já nasdílím prezentaci a snad mě bude slyšet lépe než předtím. Já jsem zkusila změnit zdroj, který připojený k internetu. Tak vidíme. Slyšíte mě teď dobře? Malinko to přeskakuje, ale ono to trošku i souvisí s tím, že se podle mě spouští ta prezentace, tak uvidíme. Teď už třeba to bude líp. Tak a vidíte prezentaci? No, takže tentokrát, já už tady teda budu překlikávat, to jsou úvodní slajdy té prezentace. Teď zase tady nevidím ty své šipky, které budu překlikávat. Zkus případně kliknout, jestli se tam neobjeví. Jo, už to vidím. Takže tenhle ten projekt, ten je zase 2014, ho začali chlapci dělat, takže 2014, 7 let starý, a byl prezentován na Globeam v Praze v Kunraticích 2015 a nazýval se Půda a plodiny v okolí Třebíče a neužívíme se vůbec. To vlastně, ten druhý název vlastně vznikl, až vlastně chlapci vyzkoumali to, co vyzkoumali. Tak a cílem tady toho projektu bylo zjistit druh a typ půdy v Třebíči a okolí, zjistit pH půdy, zjistit plodiny pěstované dříve a dnes. No a postup byl takový, že žáci odebírali 4 vzorky půdy na 4 místech v okolí Třebíče a potom pomocí Globe měření, Globe protokolu určovali druh a pH půdy. Takže tam už jsme neměřili teplotu, ale už další vlastně parametry, které jsou v Globech protokolech. No a kromě toho
chlapci získávali informace od odborníků. Na tomto slajdu vidíte mapu Třebíče a nevidím teda tady, měli tady místa, kde byly ty odběry udělány. Takže bylo to vlastně, jako by jsme chtěli stanovit jedno místo na východě, jedno místo na severu, jedno místo na západě, jedno místo na jihu. A takže bylo to zhruba tady, nevím, jestli vidíte tu myš, a potom na severu Třebíče, to se tady nepromítlo, na východě a na jihu. A tam jsme odebrali, tam chlapci odebrali vzorky. Jo, ono se to tam objevuje až teď. Aha. Tam je tak. Asi animace postupná. Tam je asi animace postupná. Jo, ono je to dlouho, takže já si na to pořádně nevzpomínám. Takže teď byste měli vidět všechna čtyři místa, kde byly pomocí půdního vrtáku odebrány půdní sondy. A to tak, jak je tady na tom předcházejícím slajdu vidět. Jo. Takže byla tam odebrána půdní sonda nebo vzorek půdy do hloubky asi 60 cm. Tak já to zase proklikám rychle zpátky. No a kluci teda si zhodli takovou tabulku, udělali, teda změřili různé ty parametry půdy, jakou to má konzistenci, jakou to má barvu, teda jenom očima hodnotili. A potom teda měli jsme takovou tabulku Monselovu stupnici, nevím, jestli to dobře čtu, kde určovali vlastně kód té barvy, určovali zrnitost, přítomnost skladu, přítomnost uhličitanu, přítomnost kořenů, pH půdy, a zjistili druhy půdy a pak tady mají vlastně v posledním řádku takzvaný třídenní rozbor, kdy se vlastně zkoumá, a teď nevím, jestli to řeknu, typ půdy, nevím, jestli to řeknu dobře, protože já jsem tady na tom projektu přímo nedělala, dělala na tom kolegyni. Tak a potom žáci zkoumali podle mapy půdy, podle mapy půd České republiky, to vidíte na tom levém obrázku, jaký je u nás typ půdy. Přišli na to, že jsou to půdy hnědé, kyselé, což to kyselé se potvrdilo tím měřením pH, kdy nám vyšlo to pH na všech místech méně jak 7, myslím, že tam bylo 6,5 a méně. Zkoumali teda našli, jaká je půdní zrnitost a jaké jsou teda ty půdotvorné substráty podle mapy. No a pak si našli, jaké plodiny podle typu pH by mohly být u nás pěstovány. Takže tmavě zelenou nebo pod tmavší zelenou vidíte, které plodiny se v Třebíči a okolí dají pěstovat podle pH a světlejší zelenou, které se nedají pěstovat. Tak těch tmavě zelených je celkem hodně. Ložitou pšenici, ječmen, obiloviny, brambory, Vysočina, že my jsme na Vysočině, říká se Vysočina, bramborářský kraj, kukuřice, hrách, bob, řepka, mák, slunečnice a tak dále. Takže hlavně ty brambory nás zajímaly, protože totiž brambory se u nás skoro nepěstují. No a pak jsme se teda spojili s odborníky. Máme tady v Třebíči střední zemědělskou školu, takže žáci šli na exkurzi a na tom pravém obrázku vidíte pana učitele, který jim teda zasvěceně povídal o pěstování plodin na Vysočině a hlavně v okolí Třebíče. No a v levé části té tabulky vidíte, co se pěstovalo v 80. letech a co se pěstuje v současnosti. No a hlavně se teda pěstuje ta řepka, ječmen na sklad, mák a bob. A ty brambory, které se dříve pěstovaly, to ještě vidíte v následující tabulce,
tak ty se bohužel u nás vůbec, pěstují se velice málo. No a byli hoši pátrat také ve státním archivu, kde se dopátrali, že v roku 1981 se tam pěstovalo tady toto, co vidíte vpravo. No a našli si také údaje z Českého statistického úřadu, kde teda vidíte, co se pěstovalo v minulosti od roku 1971 až roku 1990. No a přišli na to, že teda pšenice se pěstovalo čím dál více, ječmene také, ale oves, žito a hlavně ty brambory, tam pokleslo množství území, na kterém se pěstuje, kdežto řepka vzrostla. No a jaké byly závěry? Takže zjistili pomocí měření parametrů půdy, že převažujícím druhem půdy je u nás hlína a písčitá hlína, typ půdy hnědé půdy, pH se pohybuje od 4,5 do 6,5. No a dříve se pěstovaly obiloviny, brambory, len, krmná řepa, ale v současnosti teda obiloviny, obily teda tady se pěstuje, ale dál ječmen, řepka, mák a bob. A vznikla teda otázka s třemi otazníky, jestli se uživíme do budoucna. A odborníci nám řekli, aby se teda zemědělci uživili, tak musí pěstovat tu řepku. Tak a to by bylo ode mě všechno tady k tomuto projektu. Já děkuji. Ještě se Věrku zeptám ještě jednou na ten závěr, co jste se dozvěděli od odborníků, protože mě to tady teď přeskočilo, nevím, jestli ostatní slyšeli dobře. Od odborníků, takže... Na tu otázku, jestli se uživíme. Od odborníků, co jim tady na to... Odborníci právě na tom, já teď přesně nevím, jestli to byla bývalá zemědělská správa, a tak vlastně ten pán nám tam řekl, že zemědělská družstva nebo ty společnosti, co se zabývají zemědělstvím, aby se uživili, tak musí pěstovat řepku. Zkrátka to, co jim vynáší peníze. Jo, že nemůžou pěstovat jenom brambory, že nemůžou pěstovat jenom len a krmnou řepu, ale že musí pěstovat i to, co jim přinese peníze, aby se uživili. Tak, takže já dám stop share a předávám slovo Wendy. Tak já děkuji. Případně ostatním, jestli máte dotaz. Právě jsem chtěla říct, že se ptám zase vás, kdo posloucháte, jestli vám u toho běžely nějaké otázky hlavou, jestli byste chtěli třeba něco doplnit nebo se zeptat, tak teď je ta správná chvíle. Chatu se nám zatím nic neobjevuje, ale je to jedna z možností, že můžete psát buď to tam, anebo se případně zeptat teď i na hlas. Tak jestli nemáte otázky, tak vám děkuju za pozornost a já taky možná budu muset odejít za chvíli, takže přeji vám pěkný zbytek večera. Děkujeme a případné otázky, pokud budou nějakého odborného typu, tak možná ještě bude moci zodpovědět případně dodatečně Monika. Já jsem tady k tomu chtěla jenom dodat, že to byla ukázka projektu, kde právě žáci se rozhodli, nebo škola se rozhodla oslovit i ty odborníky a nejít vlastně jenom přesto, že budou zpracovávat svoje data naměřená a svoje výsledky, ale skonzultovali je s někým, kdo se té oblasti věnuje. Takže jsme tady měli spolupráci s odborníky. A ten další projekt, který by vám teď měl představit za chviličku Radovan Vlček, pan učitel ze základní školy v Žacléři, tak ten zase je
vlastně zaměřený na spolupráci a teď se přiznám, že možná i s odborníky, ale to nevím, ale určitě je to spolupráce tří základních škol tady z České republiky, kde se potkali tři páni učitelé a řekli si, že by mohli vlastně to téma si zvolit společně a porovnat, jak ta situace vypadá v okolí těch jejich škol, které jsou shodou okolností na různých místech v České republice. A já už bych teď ráda teda předala slovo Radovanovi, který o tom projektu ví mnohem víc než já, tak ať si nevymýšlím a poprosíme teda o představení pedagogického projektu společného Žacléře, Otrokovic a Kunratic. Děkuju za slovo, já doufám, že mě slyšíte, protože mě teďka právě v závěru Věrčiny prezentace a tvý úvodní řeči k mý začal blbnout internet a doufám, že to dopadne dobře. Já, protože jsem podle časového harmonogramu zhruba před 8 minutami měl končit, tak se pokusím to malinko urychlit. Dal jsem dohromady prezentaci ze dvou, z úvodní a závěrečné prezentace celého projektu, tak jak to zaznělo na Globe Games v Kadani. Vy, co jste tam byli a viděli jste to, tak víte, že ta prezentace toho projektu se skládala z celkem pěti prezentací a já jsem zkusil ty prezentace, které dali dohromady děcka, s naší dopomocí dát dvě dohromady, aby to dalo nějakým způsobem trošičku smysl. Je toho dost, takže já budu se snažit jenom telegraficky. My jsme se do projektu na Globe Games snažili trošičku vnést, jenom mě teď, prosím tě, Wendy, potvrď, jestli vidíte úvodní slide v prezentačním módu. Vidíme úvodní slide sucho. Jo. Na to, že to funguje. Jo, super, děkuju. My jsme se snažili do vlastně projektu na Globe Games vníst nový prvek, nebo možná ne úplně nový, ale takový ten tu spolupráci, ten nápad té spolupráce mezi školami, protože jsme si říkali, že někdy, když se snažíme nalézat různé lokality přímo v okolí našich škol, které by mezi sebou bylo možné porovnávat, tak tam nevidíme příliš velký rozdíly. A napadlo nás právě proto, že tyhle ty tři lokality, jak jsi zmínila, Otrokovice, Kunratice a Žacléř, leží jednak dostatečně daleko od sebe v rámci republiky, ale mají taky trošku odlišné podmínky klimatický, daný rozdílem nadmořské výšce, rozdílem ve srážkových úhrnech a tak dále. Téma bylo od začátku dané, takže jsme se snažili porovnat schopnosti půdy zadržovat vodu. Jo? A vybrali jsme si tři lokality, to znamená, každá škola měla jednu lokalitu. Myslím, že Honza Mazurek si tam ještě potom dělal kontrolní nějakou další lokalitu u nich v Kunraticích, ale v podstatě jsme byli dohodnutí, že budeme měřit nebo odebírat vzorky poblíž školy. Tady jsou jenom představení zhruba ty týmy. Tady to je docela zajímavý slide, kde je vidět, kde ty děcka porovnali dohromady klimadiagramy těch tří oblastí. Jenom bleskově můžete vidět poměrně rozdílná nadmořská výška, Otrokovice necelých 200, Kunratice necelých 300 a my necelých 640. Rozdíly v úhrnech srážek tam je zejména mezi námi a zbylými dvěma školami. A rozdíl v teplotách také není příliš velký mezi Kunraticemi a Otrokovicemi. Jo. A je potřeba si říct, že ty roky poslední byly, co se týče úhrnů srážek, ne úplně standardní, ale tohle to jsou ty čísla, které tam vidíte, jsou dlouhodobý průměrný úhrny srážek. Tady jenom ještě to je malinko zviditelněný na mapách ty srážky a teploty, v jakých oblastech leží ty tři dané školy. Tak a naše otázky byly, nebo otázky, výzkumné otázky našich žáků byly, jestli se stačí vsáknout dešťová voda do suché půdy, nebo jestli odteče, na čem to bude záviset, jestli se projeví po dešti změna obsahu vody v půdě
i v hloubce pod 15 cm. A jestli po třech a více dnech po dešti bude obsah vody v horizontu 15 až 20 vyšší než v povrchovém horizontu 0 až 5. To znamená, jestli se ta voda vsákne do větší hloubky a tam se bude nějakým způsobem držet. Hypotézy si děcka stanovali tak, že předpokládali, že pokud bude delší dobu sucho, takže bude půda, řekněme, vyprahlá a následující srážky se do ní budou hůře vsakovat. Potom další hypotéza byla, že čím trvalejší a slabší déšť bude, tím lépe se ta voda ve finále vsákne a bude schopná ovlivnit i hlubší horizont a naopak. A po více dnech by díky výparu měl být naopak obsah vody vyšší v tom hlubším horizontu. To znamená, z toho horního horizontu se to vypaří a v tom hlubším, že by měl zůstat. Tak, dohodli jsme společnou metodiku, takže budeme vždycky první den, třetí, šestý a desátý po dešti měřit právě půdní vlhkost v hloubce 0,5 a v hloubce 15 až 20 cm. Že zároveň budeme zaznamenávat teplotu vzduchu, půdy, oblačnost a množství srážek, což se ve finále nakonec ukázalo, nebo zdálo se nám, že to nemá nakonec až tak velký vliv na tu vlhkost v půdě. Především jsme si řekli, co jsou to srážky a dohodli jsme se, že budeme měřit pouze pokud nám napadne více než 3,5 mm za 24 hodin. No a metodika zjišťování vlhkosti v půdě bylo zvážení čerstvého vzorku, vysušení, zvážení suchého vzorku a tím vlastně zjištění procentuálního obsahu vody. Díky tomu jsme neměli až tak velké nároky na společné, na řekněme, stejné nářadí. Každý jsme si ho vybírali nějakým způsobem nebo vyráběli nějakým způsobem jinak. Tady vidíte, co jsme používali v oceléři. Tohle to je půdní sonda na odběr, to je nějaký profesionální, my jsme si to vyráběli v Žacléři samo domo a Honza Mazurek, mám pocit, že si to vyráběl taky sám, tohle to je nářadí žáků ze základní školy v Kunraticích. Tohle je pár snímků z následných zpracování vzorků u nás v laboratoři v Žacléři a teď, jestli se nám ty hypotézy potvrdily nebo nepotvrdily. Zase trošičku srovnání těch klimadiagramů, to už tam jednou bylo, to jsem zapomněl vyhodit. Tak, tohle jsou naše měření, jako velmi zjednodušená. Jo, my jsme měli, všechny tři školy měly poměrně složité tabulky, které jsme potom extrahovali. Ty tabulky se prezentovaly v těch jednotlivých prezentacích škol na Globe Games, já jsem je do toho schválně zařazoval, protože by to byly jenom hromady čísel. Z tohle toho slajdu je ale vidět, že samozřejmě ty srážky byly daleko největší u nás v Krkonoších. Relativně malé byly v Kunraticích a v Otrokovicích, byly větší a samozřejmě bylo to tím, jak už jsem říkal, že ta situace v těch posledních letech nebyla úplně standardní, nicméně v Kunraticích bylo opravdu výrazně málo srážek v tomto období, ač za normálních okolností jsou Otrokovice sušší než Kunratice. A tohle je jenom zase, že jo, ještě, že jsme dopadli ve srovnání, jak jsme dopadli ve srovnání podmínek, zjistili jsme, že v Žacléři je půda nejméně vyschlá, má dobrou schopnost vsakování, v Kunraticích ta půda byla vyschlá hodně a hůře se do ní voda vsakovala a v Otrokovicích byla taky hodně vyschlá a také měla horší schopnost vsakování. Nakonec jsme ve finále trošičku poupravovali ty otázky a hypotézy. Tady jsou hypotéza suchá půda vsakuje srážky hůře než vlhká, proto nejsou vhodná delší sucha v kombinaci s přívalovými dešti, protože vlastně ta voda se nestihne vsáknout. Další hypotézou bylo, že obsah vody se bude i v hloubce 15 až 20 cm po dešti měnit, ale bude jí tam méně než v povrchovém horizontu. A další hypotéza bude, že díky vypařování by měl horizont 15 až 20 cm lépe udržet vodu, pokud se do něj ovšem voda vůbec dostane. Tak, hypotéza se potvrdila na základní škole v Kunraticích, tedy tato
hypotéza, protože v dalším suchu půda se chovala výrazně hůře. Žaceláři se nám to úplně nepotvrdilo a vliv dalšího období bez deště my jsme tam nepozorovali, ale možná to bylo tím, že ta půda nikdy vlastně úplně moc nevyschla. V Otrokovicích se ve všech měřeních ta hypotéza s problémem vsakování vody do přeschlé půdy potvrdila. Tak, problém obsahu vody v horizontu 15 až 20 cm jsme nakonec řešili jenom my v Žaceláři a Honza Mazurek v Kunraticích. A v Kunraticích zjistili, že se vláha dostávala do té větší hloubky málo a se zpožděním a k nárůstu došlo až v zimních měsících, kdy se snižoval výpar z povrchové vrstvy. U nás my jsme měli trošku problém, protože my jsme přes zimu samozřejmě nemohli měřit, protože jsme měli několik měsíců souvislou sněhovou vrstvu a možné důvody, proč se nám tam změna projevila až třetí nebo šestý den, byl třeba možné vzlínání nebo výpar a obsah vody ve vrstvě 0,5 se nám vlastně lehce zvyšoval, i když nepršelo a desátý den už klesal ten obsah vody v obou vrstvách. Tak, tady je zajímavé jenom porovnání, nebo z tohohle slajdu je zajímavé, že zatímco procentuální obsah vody v půdě v Žaceláři a v Kunraticích i přes rozdílnost srážek byl mezi 15 a 35%, zatímco v Otrokovicích pouze mezi 3,7 a 11,2%. Těžko říct, jestli to bylo způsobené nepřesnostmi v měřeních, výpočtech, anebo jestli to tak jakoby skutečně bylo. A hlavně děcka si uvědomili, že při tom měření byla spousta takových proměnných, že se ukázala spousta takových nových problémů a vynořila se spousta otázek, která vám vlastně neustále zpochybňovala tu naši metodu, jakou jsme si stanovali. Je potřeba říct od samého začátku, že ten projekt byl poměrně ambiciozní, byl organizačně docela náročný, ale řekl bych, že ve finále se ty děcka s tím poprali docela dobře a přivedlo to ke spoustě dalších otázek právě, které se týkaly zejména udržování vody v krajině a s tím, co vlastně my můžeme udělat pro to, aby se ta voda v té krajině udržela. Naučili se pracovat s různými daty, porovnávat je a hlavně nám se na tom, Honzovi, mně a Pavlovi, se nám na tom líbila právě ta možnost propojit bádání tří škol dohromady. Já tu prezentaci teď ukončím. Bohužel na tomto závěrečném setkání chyběli kolegové z Otrokovic, takže to jsou dva týmy z Kunratic a ze Žacléře u nás na Rýchorách. Tak, já to stopnu, ode mě to je všechno a pokud máte nějaké dotazy, můžete se zeptat. Vím, že to bylo letem světem a jak říkám, ten projekt byl poměrně dlouhý a náročný. Tak jestli můžu, Radované? Ano, Moniko. Já oceňuji to opravdu, to zapojení při školu. Umím si představit, jak organizačně to bylo náročné. A jak jsi říkal, že tam opravdu bylo hodně těch proměnných, tak to si umím představit, že těch proměnných je vždycky těch projektech hodně a že to dokáže děti jako dost znejistit, protože si s tím můžou přestat vědět rady a trošku se v tom třeba i ztrácí. A právě tady to je krásná ukázka toho, jak znovu u těch dětí využít ty základní půdní parametry. Tady extra u té půdní vlhkosti, protože tam víc než ten, ano, krásně se tam zapojily vstupy, jako jsou srážky, pak je ten zdroj a pak jsou nějaké výstupy samozřejmě, evapor, transpirace a tak dál. To jste tam, na to jste brali ohled, to u té vody samozřejmě má obrovský vliv. Ale taky má obrovský vliv, zase zopakuju, půdní druh, textura půdy. Jo, vy jste říkali, že vám to odteklo z vrchu, z té povrchové vrstvy, až pak vlastně někam dolů celkem rychle nebo pomalu. Tak opravdu bych se podívala, jako jestli tam máte více písku, více hlíny, více jílu, opravdu na tady ty základní půdní parametry. Jo, texturu, takže zrnitost, buď hmatovou zkouškou nebo sedimentací,
A zase hloubka půdního profilu ovlivňuje spoustu, že jo, i to proudění té vody a kolik té vody se tam vlastně vůbec udrží. A možná tady bych dala taky všeobecný tip, jak úplně jednoduchým výpočtem jakoby zjistit retenční schopnost půdy. Jo, já uvedu příklad. Jo. Máme 1 hektar, což je 10 000 m2. Pak vy máte nějakou hloubku půdního profilu. Jo. Já teď řeknu třeba hloubku 0,7 metrů. Takže ten objem půdy, který dokáže zadržet to množství vody, je v tom případě 7 000 m3. Jo? 10 000 × 7, 7 000 m3. A teď musíme pracovat s tím, že tam je nějaká pórovitost. A vy vlastně s těma dětma procvičujete, že ta pórovitost je zhruba, řeknu, 40 až 50%. Když si to zjednodušíme, takže z těch 7 000 polovina je poru, takže nám zbývá ten objem masy, která dokáže zadržet tu vodu, je děleno 2 000 až 3 500 m3. A teď ještě si řekněme vlastně toto větší pochopení potom, jo? Že z těch máme nějaké další pory, že jo? Máme kapilární pory, kterýma ta voda vzdíná, dokáže se zadržet, nekapilární, semikapilární, ale my chceme zjistit tu vodu, která v té půdě opravdu jakoby se zadrží těma vlastníma silama, jo? A ta se drží vlastně v těch kapilárech, kterých je zhruba zase polovina, když to zjednoduším z té pórovitosti. Takže 3 500 děleno 2 700 m3 ve výsledku nám zbyde z toho hektaru, který dokáže zadržet vlastně tu vodu. Jo, takže máme takovým jednoduchým výpočtem, si vlastně můžeme zjistit zhruba, kolik té vody vůbec ta půda na tom 1 hektaru v té dané hloubce, ta masa půdy, kolik nám dokáže zadržet. A už pracujeme s tou informací zase úplně základním parametrem, jakou je pórovitost. A můžeme s dětma si klidně i říct, že je tam důležitá nějaká struktura půdy. A klidně si s něma můžete udělat jakoby model, co jsem udělala třeba, co to vlastně ta struktura je, protože na tom vlastně taky strašně záleží, kolik té vody se tam zadrží. Jo, a klidně, jako, co ta hrudka jako je, že jsou tam nějaké minerální částice, kterými neovlivníme, které tam vznikly jako samozřejmě zvětráváním, ale proto je tam víc toho písku, jílu nebo hlíny. Jo, pak, že je tam nějaká organika, která je minimum, ale že má strašně významný vliv. Pak jsou tam nějaké kořínky, nějaké houby, že jo, jo, a tak dál, nějaký ten jíl, který to spojuje. A už se třeba podívat jenom do toho agregátu. A to je strašně fajn a to má taky strašně velký vliv jakoby na zásobu té vody. A tady těch základních parametrů si myslím, že je právě strašně škoda, že je tak jako opomíníme, protože pak díky tomu ti studenti mnohem víc do toho proniknou, do toho světa jako půdy, který je jako celkem i mikro může být, a kde ta voda se nám vlastně zadrží. Jo, v kterých těch porech a takhle si dokážeme jednoduše třeba spočítat, kolik té vody tam může být, aniž bychom složitě to nějak extra jako zjišťovali, měřili. Ale jinak dobrá práce, super. Ale moc krát děkuju za tuhle tu zpětnou vazbu. Já bohužel až teprve samozřejmě po skončení tohoto projektu jsem narazil na ty dva filmy od Laca Mika, a kde tam vysvětluje, že jo, tu docela hezky, dokonce i na úrovni základní školy, právě to fungování ty struktury půdy v tomhle ohledu. A já jsem měl možnost si s ním letos docela dlouhou dobu povídat o té půdě, takže díky tomu jsem teďka docela nabitej energií od něj, protože on teda dokáže člověka zapalit opravdu hodně. Že my se chystáme na nějakou takovou podobnou akci, ještě kde právě víc do toho zapojíme ty půdní živočichy ještě a tu mm-hmm. organiku, takže uvidíme, snad na to bude čas, bude na to prostor, ale děkuju moc krát za ty poznámky. No, nemáš za co. A držím palce dál. Honza to slyší taky, takže my se polepšíme příště, že Honzo? Tak jo. Yeah. Radované, děkuju moc za představení toho projektu, kde vy vlastně jste se zvládli i navzájem teda navštěvovat, že jo, s těmi vašimi týmy.
Takže to mělo i tady tenhle ten přesah a určitě to bylo pro ty žáky zajímavé, že to vlastně měli i spojené s tím, že se vydali do těch oblastí, které porovnávali. No a v Kunraticích potom tady na tenhle ten projekt nějak navazoval nějaký další a o tom by nám teď mohl povědět, i když jsme teda už se posunuli přes 7 hodinu a ještě nás potom čeká jeden projekt z Mělníka, ale teď máme 10 minut prostor na povídání Honzy Mazurka, pana učitele ze základní školy Kunratice. Tak, děkuju. Slyšíte mě? Slyšíme dobře. Já děkuju Radovanovi, jak tady krásně představil náš projekt, na který do dneška vzpomínáme a právě na to navazuje ten náš současný. A prezentaci ještě nemám, protože projekt je pořád v plenkách. Ale co je na něm nejkouzelnější, je to, že s tímto projektem přišli moji gloubáci úplně sami. A dokonce sami se na ten náš původní starý projekt odvolali. A my, když jsme na začátku roku přemýšleli, co budeme dělat, tak já mám teďka jako tam čerstvou novou mladou krev, 6ťáky a 7ťáky. A přišel jsem s nějakýma nápadama, co bychom mohli dělat a oni řekli, no pane učiteli, ale. A teďka spustili. A co kdyby jsme měřili vlhkost v půdě a porovnávali třeba vlhkost v půdě u nás na školním pozemku a v lese a u potoka. A říkám, kluci, zadržte, takový projekt jsme už tady v minulosti dělali. No právě ten, co jste dělali, protože oni tenkrát byli v prvostupňovém gloubíku a když viděli na Globe Games ty starší a jak tam prezentovali zrovna tady tento projekt, tak asi to v nich zanechalo nějakou hlubokou rýhu a chtějí na to navázat, chtějí si hrát s půdou. A nicméně jsme to, protože ještě některé věci nám moc nejdou, takže jsme to tak jako usadili spíš do nějakému rozvíjení dovedností s měřením, s práce s daty a tak dále. A ten projekt už se nemenuje Sucho, protože sucho momentálně nás zas až tolik netrápí, jako před těma čtyřma lety. A projekt se bude jmenovat Voda v půdě, půda ve vodě. Já vám aspoň promítnu nějaké fotky, abych nemluvil jenom tak do obrazovky. A vychází právě z toho, že bude... ...úplně vázat na to, jestli prší nebo neprší. To je ještě z toho bývalého. Ale budeme se zabývat vlastně pravidelně každý týden budeme odebírat, nebo už odebíráme vzorky půdy, stanovujeme vlhkost půdy, zároveň ale sledujeme taky vodu ve vzduchu, takže z meteorologických ukazatelů sledujeme četnost srážek a úhrn srážek. Tady potom takhle zkoušíme schopnost vsakování vody do půdy. A potom v tom lese, potoce kluci přišli o týden později s tím, že bychom ještě mohli vlastně zjišťovat, jestli po tom dešti se ta půda nesplavuje do potoka. Takže jsme vytipovali lokalitu a je to asi 10 minut od naší školy, kde pravidelně měříme průhlednost vody a konduktivitu, to znamená, jestli tam jsou nějaké třeba, jestli se mění nějak ta konduktivita té vody a v tom potoce v závislosti právě na té četnosti srážek. A dvakrát za ten projekt, možná třikrát, chceme sledovat taky život v té půdě a ve vodě, jak se mění. No. Takže porovnáváme teda dvě rozdílné lokality a lokalitu na školním pozemku a lokalitu v blízkém lese. A
vlastně do toho máme i tu meteorologii a hydrologii. Takže takhle jsme se rozhodli nějak spojit všechno dohromady a kluci přichází pravidelně s dalšíma novýma nápadama, takže já doufám, že u toho to vydrží. Zatím je to drží. Měli jsme teďka takovou covidovou pauzičku chvilku, asi měsíc, ale zatím je to docela láká, docela drží tady tento projekt, tak doufám, že se s ním budeme potom moct představit ve Zbyrohu. Takže to je představení našeho projektu Voda v půdě, půda ve vodě. A nevím jak to, ale děcka vždycky hrozně rádi se v té půdě prostě hrabou. A musím říct, že za těch, já nevím, 11-12 let, co Gloub dělám u nás na škole, tak půda vždycky jako zvítězila jako téma. Na druhém místě byla vždycky fenologie, ale půda byla vždycky jako první. Jsme měli starší žáky, mladší holky, kluky, všichni se hrozně rádi a hrabou v půdě. Tak. Tak já děkuju za představení i navazujícího projektu z Kunratic pedologického. A zase znovu se ptám, jestli máme někdo nějaké otázky. V chatu se nám teďka objevil dotaz na ještě ty dva filmy, které zmiňoval Radovan před chvílí, tak teď už tam máme název toho prvního a druhý ještě Radovan hledá, případně nám ho tam přidá, nebo když by se to podařilo dohledat až později, tak zase pošleme s ostatními materiály. A nějaké otázky tady k tomuhle povídání, jestli vás napadají, tak jsem s nimi, ať už do chatu, anebo se můžete klidně ptát přímo. Vypadá to, že se nám tam otázky žádné neobjevují, ani na hlas, ani v chatu. Tak ještě jednou děkuji, Honzo, za představení. A poslední, kdo nám tady dneska bude povídat, je paní učitelka Kateřina Tlustá, která je ne ze základní školy, ale tentokrát z gymnázia. A je to gymnázium Jana Palacha v Mělnice. A tam se věnovali tomu, že zkoumali infiltraci vody do půdy. A Katka k tomu přímo i sestavovala badatelskou lekci, která vycházela z nějakých přesných gloubých postupů měření, protože v programu Gloub ty postupy jsou nějak standardizované, tak aby se daly zopakovat a provádět po celém světě a ta data z nich potom byla porovnatelná. A Katka by nám tady teď měla představit, jak teda měří infiltraci podle tady toho postupu, ale potom ještě podle nějakého dalšího postupu, který nakonec vlastně zhodnotili, že je pro ně příjemnější a jednodušší pro studenty a používá ho radši. A já už teď bych chtěla dát Katce slovo. Doufejme, že nám bude připojení fungovat. A nevím, jestli tě, Katko, i uvidíme. Myslím si, že možná ne, jestli se nepletu. Ahoj. Ahoj. Vidíme, slyšíme hlavně. Jestli já můžu poprosit o puštění té prezentace, protože já... Určitě prezentaci? Prostě z mobilu to neumím ovládat a ze Zoomu vůbec ne. Takže jako kdybyste byli přes Google, tak v pohodě, ale přes Zoom já nevím, jak tu prezentaci tady spustit. Já se do ní můžu nalogovat, ale prostě nevím, jak ji poslat do toho Zoomu. Takže pořád. Jestli... Prezentaci můžu poprosit, abyste to poslala. Máme spuštěnou, už je nazdílená, děkuji Čile za nazdílení. A stačí nám, když nám k tomu budeš povídat, jak jste to teda dělali.
Dobře, tak ahoj, dobrý večer všichni. Já se s váma teda podělím o zkušenosti se dvěma pokusy. První je v podstatě ta infiltrace. Já jsem to přejmenovala na rychlost vsakování vody, protože to je takový přijatelnější český a víc to asi řekne, co se zkoumá. A ten druhý pokus se potom jmenuje zadržovací schopnost půdy. Jestli můžu poprosit dál. Tak tady na tom slajdu mám jenom, co si žáci uvědomí během obou dvou pokusů, takže že si uvědomí ty rozdílné schopnosti půdy, protože vždycky je potřeba mít několik vzorků půdy, aby se to dalo porovnávat, jinak to nikoho nebaví. Takže my třeba tu infiltraci jsme dělali před několika lety na pískovně ve Vlíněvsi, kde jsme zkoumali přímo v tom písku tu infiltraci a potom kousek dál v lesíku, kde vlastně bylo úplně jiné složení půdy, takže jim vycházely jiné hodnoty. A pak to porovnávali. Tak jo, tady ještě je, že to všechno závisí na spoustě věcí, na velikosti půdních částic, složení, konzistenci a hlavně taky na počasí v předchozích dnech, který to hodně ovlivní, protože ta půda se nasákne a pak to trvá strašně dlouho, než něco střeba. Tak můžu dál? Tak tady jsem ještě přiložila dva motivační pokusy, které jsme tenkrát na Vlíněvsi použili. Dětem se celkem líbily. Určitě ta prezentace bude ke sdílení, takže si je budete moc popsat, teda vyzkoušet. Ty bych teda přeskočila, protože ty nebyly cílem tohohle. Takže já si můžu poprosit dál. Tak a tady jsme u toho prvního pokusu, který se teda jmenuje rychlost vsakování vody. Jedná se o to, že je potřeba vyrobit improvizovaný infiltrometr, což jsou dvě plechovky o rozdílném průsvitu. Ten průsvit musí být takový, aby do toho mezikruží bylo možné strčit trichtýř, aby se tam dala nalévat voda. Jak vidíte tam na té největší fotografii, holky tam strkají trichtýř do obou těch plechovek a lejou vodu. No a v podstatě se stopuje čas, jak rychle se vsakuje. V tom vnitřním válci se teda ta voda vsakuje rychleji, takže tam se to musí nalejt nejdřív. No a podle Terezí metodiky teda se to má měřit tak dlouho, dokud ve dvou po sobě jdoucích měření ta doba nebude aspoň 10 sekund nebo kratší. No. Abych pravdu řekla, tak my jsme tenhle pokus dělali jak na Kokoříně, kde je docela dost bohatá půda na písek a i teda na té Vlíněvsi. No a úplně, abych pravdu řekla, tak studenti z tohohle pokusu odvázaný nebyli. Teď jsme to zkoušeli 30. listopadu na Mělníku v parku za Teskem, kde je teda zhutněná půda, což jsem si uvědomila až potom, co to trvalo teda tak strašně dlouho, protože vlastně to je sice navážka, ale dělají tam záchranáři každoročně den bezpečí, takže tam jede těžká technika, záchranářská, hasiči, sanitky a předvádějí se. No, a my se potom nemůžeme divit, že to trvá tak dlouho a nejdou nám zatlout z plechovky do země. Takže tady v podstatě se stopuje ten čas, jak rychle se vstákne konkrétní množství vody. Tenhle pokus nás teda moc nebaví, protože v podstatě se kouká na plechovky, na vodu a čeká se dlouho a nic se vlastně neděje. Navíc teda jako udržet ty dvě hladiny tak, aby teda byly ve stejné výši, to taky chce trošku zručnost a navíc, jak to trvá dlouho, tak holkám byla dost zima. Tady, jak jsou na obrázku, tak potom i v tom videu, jestli na něj dojde, tak tam říkají, že tam zmrznou, než se to vsákne celý. Tak jinak asi myslím, že k té infiltraci, k tomuhle pokusu je to asi všechno. Takže jestli můžem dál. Tady ještě je ukázka z protokolu právě, co jsme dělali na té Vlíněvsi, že tam i zjišťovali, jestli záleží na vzdálenosti místa vody, místa od vody, jestli ta propustnost na tom záleží, tak určitě každý hydropedolog by řekl, že závisí, protože tam je nějaká křivka.
Takže určitě, když budete 30 cm od vstupu do nějaké pískovny nebo do té vody to měřit a potom třeba 3-4 metry nebo 10 metrů, tak tam se to bude lišit, prostě ta infiltrace. Já nejsem hydropedolog, ale někde kdysi jsem si tu křivku vygooglila a v podstatě závisí to na té vzdálenosti, tak nebudu to rozpitvávat. A pak tady, jo, to je asi teda všechno v tomhle slajdu. Tak tady jenom jsem vyzdvihla ty těžkosti, se kterými jsme se potkávali, což je teda dlouhá doba, možnost zamlátit ty plechovky do země, protože to jde fakt špatně, zvlášť v té zhutnělý půdě a je nám u toho zima a je to prostě... Nebaví nás to. A sehrat opravdu ty dvě plechovky, aby to šlo províst, aby byly stejně velký a dostatečně široký, tak docela jako jsem si prošla pár supermarketů. Tak můžu dál. Jo, tadyhle jsou zase ukázky těch protokolů. Je to, myslím, jeden byl z toho Kokořína a druhý byl z té Blyněvsi, že jsem je tam dala vedle sebe, ale asi nám to takhle nic neřekne. Takže klidně můžeme dál. Tak a tady je ten druhý pokus, který nás víc baví, protože když získáte víc vzorků půdy, tak můžete vlastně dělat několik měření najednou, můžete si to vzít do tepla, do místnosti a můžete sledovat víc věcí. Jednak můžete sledovat množství proteklé vody, čistotu proteklé vody, a i rychlost, jak rychle to protéká, třeba to konkrétní množství vody, když budete nalévat stejné množství vody do všech vzorků. Samozřejmě musíte mít stejný květináče, stejný objemy té půdy tam dát a ty květináče ze spoda musí mít i stejné díry. Takže fakt jako identický květináče. No a potom tady jsou zase příklady dvou otázek, ke kterým jsme ten pokus prováděli. Tak, no, jak jsem říkala, studenty tenhle pokus víc baví. Na těch obrázcích vidíte jednak holky, jak odebírají ty vzorky na jednom obrázku a potom teda vedle na obrázku, jak provádějí ten pokus. Tak je tady jenom vysvětlený ten pokus, který holky prováděly, ten druhý, co nás víc baví, i vlastně jeho výhody. Je to tam i zmíněno, to modře, to je ono. Takže klidně můžeme dál. Tak, tady jsou jenom zase ukázky z protokolů. A potom zase ještě fotky, jak holky zpracovávají ten pokus. Tak tady, ano, tady prostě ukázka protokolu a ještě ukázka z toho, z té práce. A tam dole to modrý dlouhý je ten link na to video. Jak rychle se bude vsakovat voda? Budeme zjišťovat. A máme tam ty dva obály. Tak ano, máme... Tady pracovní list se zadáním a máme tady i obrázek. Jo, ty to máš na druhé straně. Zarovnáváme hlínu. Počkej, to se má zarovnat ten povrch. Dáme. Tak zarovnáváme povrch. Podle námo. Počkej, tak počkej, tady máš roudu, ne? Tak musíš... A pak to udusat. Ne, zarovnáváme. No dobrý, tak jsme to urovnaný. Musí být, aby byla vidět. Má paníčka. Takhle. A. Tak. Zamlátí ty, aby byly ve stejný výšce. Nají vodu, ale protože v tom vnějším to klesá rychleji, tak nejdří do toho vnitřního. No tak to už je dobrý. Taky mám. Tak. Hladina vody dotáhne k hodu. Hned si začně to odměřovat čas. Až to doběhne dolů. Ještě je to kousek, asi 2 cm. Tady zmrzem. Celá měření opakujte do té doby, dokud se dvě po sobě jdoucí měření neliší méně než 10 sekund, nebo po dobu 45 minut. No, a
Předchozí pokus s infiltrací jsme přestali provádět, protože připadal jak studentům, tak i nám obtížně proveditelný a nezáživný, takže jsme ho nahradili radši pokusem, který můžeme přenést při nepříznivých podmínkách i dovnitř do místnosti a studenty víc baví. Ten pokus vám teď holky předvedou. Jdem na to. Opatrně. Vzorek A, vzorek B, potom to tam musíte do toho protokolu označit odkud, který byl. Písek jsme nesehnali, máme 20 týdne. Jdeme na to. Jsme to moc udusali. To může být víc důvodů. Je to zacpaný? Tam jsou velké díry v těch květináčích. To jste viděli. Fajn, tak to nasává tu vodu. Ta hlína. Prostě jí to drží. Biologii nemám ráda, mám ráda živočichy. Ale nesnažila jsem ty rostliny, tam bylo prostě tolik věcí a všechny vypadaly stejně. Buď byly žlutý jo. Nebo fialový prostě. Bylo to pravda, všichni měli no ale prostě. Oni jsou z geologa, ale byla mě geologický činitel. Mně se líbí minerál, to jo, ale tak ty poslední jsou prostě. A já jdu, ještě se teda musím přefakovat, aby jsme to mohli stopnout. Ne, musí to spadnout ta voda. První, kdy se to stopka přestane. Prosím vás, máte nějaký dotazy na mě, protože já už se budu muset jít převlíknout. Jestli můžu já. Já bych jenom reagovala na to, jak se tam narazili na to zhutnění té půdy, že by se s tím dalo možná krásně pracovat jako dál, že ukážeme vlastně na škodlivost utužení, což má vlastně jako vliv na tu sníženou propustnost provodu, ale taky na další jakoby parametry, jo? Že tím snížíme objemovou hmotnost, což vy s žákama vlastně taky měříte. A taky snížíme porovitost. Tu vlastně zjišťujeme taky, a můžeme pozorovat možná nějaké zhoršení vývoje kořenů. To je další parametr, který tím můžeme zjistit a také nějakou samozřejmě pak horší zpracovatelnost pro zemědělství a tak dál. Ale že se s tím dá pracovat, i když narazíte na takový jako problém, který chápu, že ta infiltrace často je provázená tady tím, že sehnání nádob, zatlučení a tak dál. Ale zase s těma dětma se dá to provázat třeba tímto stylem. Protože to vypadá, že v chatu žádné další dotazy nemáme. Už máme 19.30, tak Katko, moc děkujeme za to, že jsi mohla připojit i těsně před vaším koncertním vystoupením, takhle improvizovaně. Děkujeme za to velice. A já teda tímto děkuji i všem ostatním, kdo jste tady nám povídali a ještě tady pořád jste připojení. Děkuji i za pozornost všem, kdo jste se přihlásili jako posluchači. A my jsme ještě na závěr chtěli vám pustit jedno takové video, to se nám doufejme podaří. A to video už není úplně pedologické, takže to bude taková příležitost pro vás, koho případně třeba les, sázení lesa úplně nezajímá, tak už se v průběhu toho můžete klidně odhlašovat, protože už to bude úplně závěrečné, poslední video. Ale pro vás, pro koho by třeba bylo zajímavé, jak propojit pedologii nebo zkoumání půdy třeba s nějakou výsadbou a
co to je školní les do kapsy a jak vlastně vypadala první taková výsadba školního lesa a jak se tam prováděl právě i pedagogický průzkum předtím, než se ten les sázel v Praze na základní škole Verichova, tak máme zaznamenáno na takovém 4-minutovém videu. Protože my máme všechno, celou přírodu daleko, les máme daleko a než tam dojdeme, tak už je to celá hodina pryč. A mně se hrozně líbil ten projekt, že je to všechno blízko, že to máme u školy, nemusíme chodit nikam daleko a ty děti si vlastně můžou všechno ošahat, že když se budeme učit o lese, tak proč se budeme učit z učebnice, půjdeme do lesa. Takže se to učí na místě, učíme o lese, v lese a to si myslím, že to je základní pro ty děti. Jsem měla strach z toho, jak to uděláme, 1000 stromů, v životě jsem nesázela les, to asi málo kdo z vás sázel, takže jsem měla opravdu obavy, jak to vyměříme, jak to vysadíme, jak děti rozdělíme, poroste to, no strach jsem měla. Ty se rozstýlely na místě. Abych řekla pravdu, do té doby já jsem se moc nevyspala. V noci se mi, ani nemůžu říct zdálo, protože já nemohla usnout a viděla jsem lesy a stromy a všechno se mi to míhalo. Takže jsem se moc nevyspala, ale když jsme začali, tak to najednou bylo všechno úplně jinak. Děti dělali a oni opravdu nadšeně, protože oni tyhle ty ruční práce moc tady, vidíte, jestli nevidíte paneláky, tak toho moc nedělají. A najednou měli motiku v ruce, měli lopatu, vůbec z začátku nevěděli, jak ji do té ruky vzít, ale zjistili to a najednou je to strašně začalo bavit. A my jsme se tady o tom bavili, že zajímavý, máme 700 dětí na škole a jediný dítě jsme tady nemuseli napomínat, jediný dítě nedělalo problémy. Všechny opravdu zaujali místo, začali kopat, začali sázet. Naopak jsme už skoro vlastním tělem chránili sazenice, protože pro každý dítě bylo jenom jedna sazenice. Takže já si myslím, že ta praxe naučila, že to jde a že je to super. Hlavní je, že to dělali děti. My jsme začali úplně od začátku, takže děti vyměřili, děti namalovali, děti tady počítali pravý úhle, jsme si snažili tady vyměřit, pak jsme počítali obvody, obsah, takže já si myslím, že už jsme začali vlastně takovým tím mezipředmětovým, tady jsme dělali všechno možné, propojování předmětů právě, že to není jenom o přírodě, ale že se tady dá učit úplně všechno. Takže tohle je to hlavní, že to dělali děti, dělali to děti pro sebe, pro děti a to je to hlavní. Děti budou mít venkovní pracoviště, venkovní třídu a bude přímo v areálu školy. Je to bez jakéhokoliv docházení do vzdálenějších oblastí. To je určitě to prvořadé pro nás. Veliký ohlas to mělo i mezi rodiči a mezi ostatními kolegy. Výborně, protože já teda fakt musím říct, že Tereza nám strašně pomohla. Trošku nám teda udělala ten problém, že ten projekt získala na to grant, takže to jsme se vorosili všichni, ale potom, co jsme potřebovali kdykoliv, jsme se na kohokoliv z Terezy obrátili, hlavně na pana Froňka musím říct, tak nám vždycky pomohl. Pan, dneska mu říkáme pan doktor Lesník teda, pan Janeček ze Zemědělské univerzity, úplně skvělý, děti ho tady brali úplně perfektně, poradili nám se vším, takže pokud by někdo chtěl něco takového dělat, jenom doporučuju. Spolupráce bezvadná. Nacházíme se ve školním lese do kapsy. Děti tady během 2 dnů vysadili krásně 1000 sazenic stromů, které tady teď v budoucích letech porostou a vytvoří jim vlastně jejich zelenou učebnu, do které se budou chodit učit, do které budou chodit pozorovat ten růst, měřit, počítat, zjišťovat i ve spolupráci s univerzitou dopad tady toho kousku lesa na to životní prostředí a i na to jejich učení. Takže budeme se těšit, jak se to tady vyvine. Jsme slíbili, ano, že nasdílíme a komentujeme web FunSoil a já začnu sdílet a Monika už může k němu povídat. Je to takový pilotní projekt týkající se půdy. Je zaměřený pro učitele, ale i pro širší veřejnost a je spíš cílený na první stupeň. Nicméně myslím, že i z druhého stupně tam najdete nějaké věci.
formou obrázků nebo videí a komentářů pod tím nebo namluvených videí se snažím vysvětlovat právě takové ty zajímavosti, které mi na té půdě přijdou strašně krásné. Jak jsme se bavili s Radovanem, ta půda je hodně o tom, že se do ní ponoříte a vidíte ty detaily, ty mikrodetaily, jak ta voda tam proudí, jak ty živiny tam proudí, jak vlastně tady vidíme nějaký ten sedimentační proces, jak jsme se bavili, že hodně z vás se zaměřilo na tu infiltraci do půdy a to je jedna z možností nejen hmatovou zkouškou zjistit ten půdní druh, ale i takovouhle jednoduchou sedimentací, kdy zjistíte, kolik procent toho jílu tam máte a podle toho určíte třeba ten půdní druh, který vám ovlivňuje zase spoustu těch vlastností, jako je i to množství vody zadržené v půdě třeba. Jsou tam i krátká videa, taková spíš jako motivační, nebo když chcete děti zaujmout, tak je tam prostě žížala. Jo, pak tam mám takovou kapitolu zaměřenou právě na ty půdní mikroorganismy. Je tam video, kde je najdete, jaká je jejich vlastně role v půdě, co tam dělají. Pak můžete najít vlastně nějaké požerky na listech a určit si, kdo ten požerek vlastně udělal a jak se ty listy vlastně takhle pomaličku pomocí těch větších organismů, těch mikroorganismů potom rozkládají a jak vlastně v tom lese třeba proudí ty živiny, jak se dostanou až do té fáze, kdy se dostanou do humusu, což je úplně složitý a super jako proces tomu porozumět. A jsou tam takové různé jako zajímavosti opravdu o té půdě, ale budu se tam snažit dávat i nějaké fakt praktické věci, které si uchopíte a nějak si je přetvoříte klidně jako do třídy. A budu třeba i ráda, když se mi ozvete, že třeba s něčím si nevíte rady a já to zkusím zpracovat nějakou formou, která je jako použitelná, jednoduchá právě pro vás. Takže ráda od vás uslyším i nějaké jakoby nápady, které byste třeba, s kterými bych vám mohla pomoct. A já to moc ráda udělám, protože vidím, že ta osvěta, ta popularizace půdy je strašně potřebná a ráda jí budu věnovat ten čas, i když ho moc nemám s těma dětma, ale každou volnou chvíli se snažím tomu dát, a protože mi to dává opravdu velký smysl. A budu i ráda za vaše nějaké komentáře, reakce a fakt i nějaké žádosti o nějaké zpracování klidně přímo jako do výuky, co řešíte, co neumíte třeba pojmout a tak dál. Časem by měl vzniknout web, kde už utřídím to do nějakých kategorií, pod který si můžete šáhnout potom a vylovit si nějaký materiál. Teď je to takový ještě pelmel inspirace, který se časem snad utřídí a bude ještě víc přehledný. Tak to je asi v jednoduchosti, ať už nestršuju. Moniko, můžu se zeptat, prosím tě, jenom? Určitě. Já vím, že jsem možná v tomhletom jako výjimka, jo, ale je to dostupný někde jinde pro nás za přísáhlý nepřítele sociálních sítí? Ještě jsem na Instagramu. To je taky sociální síť. Říkám, budu mít časem jako web, nebo jaká forma by ti vyhovovala? Hele, no, jako webová stránka by byla super. Já se přiznám, že já jsem jako principiálně jako odmítač veškerých sociálních sítí, takže já si je kvůli tomhle zařizovat nebudu, ale hrozně rád bych se k těm materiálům dostal. To zase na druhou stranu je dilema, ale... Ne, určitě to chápu a vím, že to tak někteří lidi mají, naprosto to chápu. Já ty sociální sítě jsem začala využívat, protože jsem ve spojení ještě se zahraničníma lidma a vzájemně se takhle můžeme inspirovat. Jo, to byl ten důvod a ten web mám v plánu, i tam člověk pak snadno sáhne, nějak to bude rozstříděné, přehledné. Takže určitě s tím souhlasím. Mhm. Tak děkuju, budu se těšit. Mhm. A já ještě vidím zvednutou ruku, Pavel Bokr se chce na něco zeptat, tak si prosím klidně odškrtněte mikrofon. Dobrý den, jsem slyšet. Ano. Dobrý den, slyšíme vás. Jo, já bych využil toho, že je tady přítomná odbornice Pedolška. Já děkuju za úžasnou inspiraci, nejsem zapojený teda v projektu. Zazněly tady spousty příkladů, příklady jsou naprosto super. Ale kdyby opravdu někdo, kdo je odborník, to zná pedolog, mohl říct, co považuje za třeba dvě nebo tři klíčové věci, nejpodstatnější, co by si o půdě měli odnést žáci základní školy, s jakým základním povědomím by o půdě měli tu základní školu opouštět. Mm-hmm.
Základní školu. Teď dvě věci. Za mě, teď budu improvizovat, nepřemýšlím o tom, asi bych o tom musela díl přemýšlet, abych zodpověděla dvě věci. Ale pro mě je důležité, aby si k té půdě prostřednictvím tady těch měření nebo postupů a bádání v té půdě vytvořili nějaký vztah, aby ji do budoucna mohli nějakým způsobem ovlivnit. A to, jakým způsobem nebo co si každý najde, každého zaujíme něco jiného, je asi poměrně jako složité. Ale my bychom se v nich měli snažit utvořit si k tomu nějaký jako vztah. A každé znáte učitele, že každý jde na to nějak trošku jinak, vidí skupinu, s kterou pracuje a tak dál. A těch faktorů je tam taky strašně asi moc. A dvě věci teď asi nejsem schopná jakoby říct, ale všeobecně asi pochopit tu půdu. Za mě, když pochopím jedno i takové ty mrňavé věci, když je fakt rozumím, chápu je, a rozumím jim dohloubky, tak potom jednodušeji už si představím, proč to dělám a jaký to má vliv, na co to má vliv a že ten vliv je obrovský. Teď, když se bavíme o změně klimatu, tak pro mě je strašně důležité, aby to dítě znalo opravdu infiltrace, co ta voda v půdě je, kde je, proč vlastně ji tam chci zadržet. Jo? Já si chci vypěstovat to rajče na zahrádce a chci vědět, vlastně, kde ta půda se mi zdrží a jak já ji sám můžu ovlivnit tím, že to rajče zalívám a třeba mi pěkně roste a mám z toho potravu. A pochopit to, co jsem říkala na začátku, ty funkce půdy. Ono je to často takové, jako bych řekla, je to jednoduchá věc, kterou často pominem, ale úplně opravdu ty nejjednodušší věci jsou podle mě nejdůležitější. Takže když se vrátíme opravdu ekosystémovým službám, funkcím půdy, tak to je ten základ, který chceme dosáhnout a vlastně všechno to k tomu směřuje. Takže všechna měření, co děláme, děláme proto, aby jsme zachovali ty funkce půdy, které jsou pro nás jako životně důležité. Takže asi tak bych to shrnula. Dvě věci jsem vám samozřejmě neřekla, ale ta půda, jak je komplexní systém, ve kterém proudí energie, voda, vzduch, teplo. Je to strašně zajímavý systém. A když i ty děti jako namotivujete k tomu, aby ho pochopili, tak pak možná uvidí takovou tu krásu i tu zajímavost té půdy, že to opravdu není jenom ta hlína a uvědomí si ten celek, že vlastně nám dává, jaké ty benefity z ní máme, nejenom, ale i užitky a tak, tak je to potom krásná věc a je to krásný obor. Jestli můžu, já vám za tohleto jako strašně moc děkuju. Akorát mně přijde, že prostě vy ty souvislosti máte, vy je znáte a já když se na to pojádám jako do učebnice, tak to, co říkáte vy, to jsou prostě pro mě krásný slova, ale já to prostě z té učebnice nevycucám. Souhlasím s tím, že ta půda je těžká, proto je těžká pro učitele. Asi s tím budou hodně učitelé souhlasit, potažmo pro děti. Proto se snažíme vám, učitelům i odbornosti, to přiblížit a proto se snažím tu práci dělat, protože vidím, že potřeba je, protože ta půda je těžká. A prostřednictvím možná nejenom Terezy, ale webinářů a podobně se do té půdy pomaličku pronikneme. No. Ale je to těžké téma. Uvědomuji si, že je tam spousta těžkých termínů odborných, které často lidi odrazují. A pokud opravdu v tom oboru se trošičku nepohybujete, je to těžké. Určitě ostatní jako budou souhlasit, ale pojďme to trošku odbourat a i prostřednictvím Terezy už vzniklo spoustu materiálů, si myslím, použitelných, který teď je potřeba posunout zase kousíček dál a tam už myslím, že ty informace jsou vhodné podobě i do škol, i pro žáky, jsou krásně zpracované, takže tam myslím, že byste určitě našel. Děkuji. Prosím. Ještě se hlásí Věra Kyselicová. Já jsem právě chtěla reagovat tady na příspěvek pana učitele, co říkal, nebo jak se ptal, ale ona už to vlastně řekla Monika. Já když jsem začínala s pedologií a teď ji to zase dlouho nedělám, tak první, co jsem vzala, tak jsem vzala materiály Globy o pedologii. A ty jsem si všechny pročetla.
A tam jsou úžasné i motivační věci pro ty děti. Jo, takže doporučuji doopravdy, jak ukazovala Vendulka, Gloubček a stáhnout si ty materiály o pedologii. To je všechno. Já jenom bych tady chtěla k tomu doplnit, protože mě napadlo, přemýšlela jsem, co bych já řekla za dvě věci, které mi přijdou nejdůležitější. A myslím si, že by to byla zajímavá otázka, když bychom si tady teď dali nějaký nástroj, přes který bychom odpověděli všichni, že by mě zajímalo, co by se objevilo, protože teď je tady drtivá většina z vás jsou učitelé, ale vlastně to, co naskakovalo mně, tak mě by vlastně stačilo, kdyby děti, třeba i moje děti, odcházely ze základní školy s vědomím toho, že půda je něco, co je pro nás nezbytné, že to je něco, bez čeho zkrátka nemůžeme přežít, protože z ní získáváme všechno, co potřebujeme, získáváme z ní potraviny a pokud ji nebudeme mít v nějakém stavu, tak to pro nás asi nebude úplně dobře. A to druhé by bylo nějaké uvědomění si toho, že to, jak se k ní chováme, nebo to, že to, co vlastně děláme, takže tu půdu nějak ovlivňuje. A tudíž, že máme možnost do toho nějak ovlivnit to, jak ta půda bude vypadat a jaká bude pro nás a i pro ty, kdo přijdou po nás. Tak možná tady tyhle ty dvě jako velké myšlenky, ale přesně jak to zmiňovala Monika a vlastně i Věrka, tak ty kroky k tomu, jak je k tomu dovést, ty jsou určitě postupné a přiznám se, že úplně neznám učebnice, jestli se v nich dají najít a nebo nedají, ale za mě tyhle ty dvě velké myšlenky by byly tyhle ty dvě. Tak jestli vás ještě někoho napadá, buď tady k tomu, anebo i něco klidně dalšího. Máte chuť to s námi ještě sdílet, tak se určitě přidejte. Já jenom možná jednu poznámku. Já osobně učebnice moc nepoužívám, protože jsem zatím ještě po vyzkoušení řady sad učebnic nenašel učebnice, které by mi vyhovovaly. Ale k té půdě bych řekl jednu jedinou věc, a já to teďka řeším i v ČSP, protože učím šestáky pozemky a vlastně kromě toho přírodňáku učím i tu chemii, tak já si myslím, že o půdě se nemá mluvit, ale s půdou si mají ty děti hrát, že? Prostě kdo si při té hodině nezamaže ruce, jak se o té půdě nic nedozví. Jo? A já si myslím, že ta půda se dá právě, myslím, že víc než ze všech učebnice ty děti o té půdě dozvědějí, když jim prostě člověk tu hlínu do té laborky přinese, nebo když si ji nejlíp nakopou sami, do té laborky si ji odnesou a vrtají se v ní, zjistějí, co v ní je a oni pak si sami přijdou jako dost často na to, co s tou půdou jde dál dělat a na co všechno můžou přijít sami. Jo, už jenom prostě půdní živočichové je tak nádherný obor a jakmile tam ty děcka jsou schopný z té půdy vyextrahovat ty živáčky, tak automaticky ten vztah k té půdě se úplně mění. Jo? Ty děti najednou tu hlínu, která pro ně, byť mají z učebnice samozřejmě naučený, že to obsahuje nějaký živý organismy, nějaký tohle, tak furt je to pro ně nějaká mrtvá hmota. Jo? Ale jakmile si tu půdu opravdu ošahají, rozrabou, vidějí pod mikroskopem ty půdní živočichy, tak k ní získávají v 80% případech úplně jiný vztah a začne to teprve bavit. Takže jestli můžu někomu doporučit, jak učit půdu, tak jedině s kýblem hlíny ve třídě, prostě jak to nejde. To je ode mě asi všecko, jinak přeju všem hezký večer a klidný svátky. Tak, děkuju. Pojďme teda nosit kýble hlíny do školy, anebo pokud máte možnost, tak pojďme vytáhnout žáky ven, aby se v té hlíně mohli jít sami pohrabat a k tomu, co v té půdě zkoumat, tak se vám pokusíme poslat nějaké další materiály a zdroje i tady po tomhle tom semináři. Takže ještě vám do e-mailu něco přijde od nás a
Tímto už bych teda chtěla opravdu poděkovat úplně naposledy, popřát vám také krásné svátky a budu se těšit zase na nějakém dalším semináři, ať to bude takhle online na Placatu, anebo třeba naživo na nějakém badatelském. Krásný večer.